Krásný dobrý den, zdravím všichni diváky Skutečného života a vítám vás u dalšího pokračování svými hosty. Dnešním hostem bude opět Honzik Betko. Já tě zdravím, Honzo, ahoj. Ahoj, Jardo, zdravím všechny diváky Skutečného života. Moc si těšíme na tvé dnešní vysílání, ty jsi vybral atraktivní téma, jak bychom to pojmenovali v naší konverzaci, že jo, takové atraktivní téma. Ale je super, zrovna dneska není náhoda, mi přišel ráno e-mail, tak jsem ho četl, jednalo se tam o tebe, nějaká paní mi psala, že jste si prej psali i vy spolu a že by jí zajímal nějaký tvůj příběh, jak jsi jako, jak to říct, rozšířil anebo zpřístupnil tvoje jemnosmyslové vnímání, tak by to možná byl takový třeba inspirace možná na nějaký další pořád, věřím, že by taky lidi zajímal, než se třeba zase vrátíme k té rostlinné říši, nebo to můžeme tak nějak kombinovat. Takže teď jsem si na to dneska vzpomněl a paní mě tam prosila, abych tě pozval do vysílání. Říkám, tak za hodinku není problém. A možná se tomu i asi možná se toho vlastně částečně toho tématu asi budeme taky dotýkat, že jo? Když se budeme mluvit o tomhle rozšiřování. No to určitě taky, protože já samozřejmě budu mluvit i z vlastních zkušeností. Skvělý. Hele, já ti do toho nebudu vstupovat, máš prostor, máš čas. Ty si jedeš svoje, tak se nelekej, kdybys náhodou jsem tam na tebe dal ten detail, tak to není, že jsem ti vypad, jsi tam pořád, jo? Protože, jasný. Jak jsem zmínil, přijde mi blbost tady prostě hodinu kejvat, když ty jsi takový, že si to jedeš sám. Ne, tak to když tak to se klidně zeptej, když budeš mít nějaký. A já si tady budu dělat poznámky, případně samozřejmě, jestli budou mít diváci nějaký dotazy, tak to tady budu hlídat, kontrolovat, schovávat a tak, jo? Jasný. Tak pojď do toho. Tak to dnešní téma, tak se jmenuje vlastně, jak urychlit osobní transformaci. Mě zaujalo už jenom to sousloví té osobní transformace. Já jsem se schválně díval na internet do Google, co mi všechno tam vyjede za fráze, protože tady tohle spojení, ta osobní transformace nebo i transformace, jak se to dneska užívá, tak je to dost frekventované slovo. A k mému překvapení jsem tedy zjistil, že v řadě případů a dokonce i teda v některých slovnících cizích slov, tak ono je to slovo nepřesně vysvětlené. To slovo transformace tedy znamená postupná přeměna. A v tom smyslu, jak o tom vlastně my dneska budeme mluvit, to znamená, jak urychlit transformaci, tedy urychlení transformace, tak jakoby zase podle významu z toho lingvistického pohledu, tak se dá říct, že urychlená transformace tak je transmutace. Vlastní význam slova transmutace tak je přeměna. A tady to je v tom smyslu, že ta přeměna je vlastně rychlá. To slovo transmutace tak začali používat alchymisté, vzniklo tedy v době středověku a ono vlastně to slovo transmutace je v mnoha případech, jak jsem zjistil, tak jak se dneska používá v té souvislosti s tou duchovní prací nebo i prací na sobě, celkovou osobním rozvojem. Tak je vlastně to slovo transmutace jako takové mnohem přesnější, protože znamená tu přeměnu tu rychlou přeměnu. A když jsme u těch alchymistů, tak i z toho pohledu celkové té práce kolem toho je to přesnější než ta transformace, protože alchymisté pracují jak na té fyzické úrovni, tak i na té duchovní. A to se právě týká i té práce na sobě, že to není jenom práce duchovní, práce mentální, práce s psychikou, ale je to opravdu i ta práce s tím fyzickým tělem, tedy práce na té fyzické úrovni. Ti alchymisté, tak ti vlastně se pracovali dlouhodobě, jejich heslo bylo ora et labora, modli se a pracuj, takže to byla složitá, náročná, v podstatě skutečná alchymistická práce, tak byla vždycky celoživotní a byla to tedy práce jak duchovní, tak fyzická. Na té duchovní úrovni tak tam probíhala vlastně ta změna v tom člověku, no a na té fyzické úrovni tak se to manifestovalo tou přeměnou kovů, kdy se z různých kovů, jako byla třeba měď,
tak se proměňovala následně pomocí té transmutace, té alchymistické operace ve zlato nebo ve stříbro. Takže jak urychlit osobní transformaci? Ono to může znít, řekněme, poněkud jako klišovitě, ale těch nástrojů toho urychlení osobní transformace je celá řada a opravdu se to urychlit dá. Ta práce na sobě je zároveň i práce pro druhé, i tím, jak na sobě potom začneme pracovat, tak pomáháme i tomu svému okolí. Dnes, když se podíváme, co se děje kolem nás, tak je to poměrně náročné. Řada lidí to vnímá dost těžce, což se není čemu divit. Je to období plné výzev a je to zároveň tedy i výzvou, aby jsme něco udělali, nějaký ten kus práce, abychom odvedli i na sobě. Těch nástrojů, jak vlastně se sebou pracovat, jak na sobě pracovat, tak je celá řada. A vlastně ta vlastní podstata toho urychlení té osobní transformace, tak je v kombinaci různých technik. Já ty techniky, to, o čem vlastně budu v tomhletom pořadu mluvit, tak je jednak mám sám vyzkoušené a potom znám celou řadu lidí, kteří vlastně tímhletím způsobem na sobě už roky pracují a opravdu jsou úspěšní. Takže všechny tady tyhle ty techniky jsou opravdu dlouhodobě vyzkoušené. Je tady také, když se podíváme zase na ten internet, na kurzy různé té duchovní transformace a tak dále, tak je tady opravdu celá řada kurzů, která tady tuhle různé ty techniky nabízí, kde se to často nabízí opravdu až z mého pohledu za neskutečné peníze. Přitom každý se tady tohle může naučit sám a sám na sobě může začít pracovat. Já tady tohle považuji za nejdůležitější a to je ta vlastní práce na sobě. To znamená nenechat se neustále někým vést, ale pracovat potom opravdu sami. Určitě na začátku to je samozřejmě dobré, často je to naopak i to nejlepší, nechat si od někoho poradit a absolvovat nějaký ten kurz, něco se naučit od druhých, ale potom už dlouhodobě tak je vždycky nejúčinnější ta vlastní práce, když ten člověk na sobě pracuje sám. My jsme teď v období, které je zlomové a řada lidí potvrzuje, kteří tedy na sobě pracují dlouhodobě, kteří nezačali teď, ale už já nevím, před 30 lety. Tohle to například to často zmiňuje i Míra Zelenka, kdy ta práce na sobě jde dnes opravdu mnohem rychleji, než šla ještě někdy před 30, 50 lety. Jo, toto, co před těmi třeba 50 lety trvalo 10 let, tak dnes tady tohle to trvá rok. Když se podíváme právě dále do těch 50., 60., 70. let, tam vlastně to bylo období, kdy jsme tady měli jedno z těch největších českých duchovních mistrů, Květoslava Mynaříka, tak tam ta práce na sobě, on jak to všechno popisoval, to byla opravdu celoživotní a on vlastně až ke sklonku toho svého života se vlastně dostal na ten nejvyšší stupeň osvícení. A jestli on pracoval, teď to nevím přesně, jestli to bylo 40-letá práce jeho přibližně, tak dneska tady tohle, když to aplikujeme na tu současnou dobu, tak člověk tady takového duchovního pokroku osobního může dokázat během nějakých 10 let. Taktéž ještě zpátky do minulosti Gustav Meyring, ten vlastně také nějakých 50 let možná takhle tímhletím způsobem pracoval. 40, pardon, taky kolem 40, no, podobně jako Květoslav Mynařík. Ta nejúčinnější technika
která vlastně při té práci, při té osobní transformaci je v podstatě nepostradatelná, protože já opravdu neznám nikoho a nikdy jsem ani nepoznal, kdo by tady tohle nepraktikoval, tak to jsou meditace, to jsou meditační techniky. Dokonce i v nedávné době byly publikovány v těch oficiálních režimních médiích informace o tom, jak jsou meditace prospěšné, a dokonce jsou i dneska různé velké firmy, které pro své zaměstnance ty meditace platí. Takže meditace jako taková je, v podstatě se dá říct, že to je jedna z těch zásadních technik. Meditací máme celou řadu a vlastně ty nejúčinnější a ty, které jsou pro nás z té pohledu osobní transformace naprosto a zcela zásadní, tak to jsou meditace týkajících se čaker. To už se dostáváme k čakrám, což je vlastně jeden z těch, jsou jedna z těch nejdůležitějších center našich jemnohmotných těl. A podle těch teorií zase o čakrách je víc. Pohybuje se to ten počet čaker dle různých učeních v podstatě od nějakých 7 do 170. Ale všechna tady tato bez rozdílu, ta učení uvádí těch 7 čaker, které máme přímo v těle. To jsou čakry od té první kořenové po tu 7. temení, tak to uvádí všechna učení bez rozdílu. A tady tyhle ty čakry samozřejmě právě protože máme v těle, tak jsou pro nás úplně nejdůležitější. A i jak z mých zkušeností, tak ze zkušeností mých přátel nebo lidí, klientů, které znám, tak opravdu, pokud nedosáhneme nějaké úrovně otevřenosti těch základních 7 čaker, tak vůbec nemá jedna, která smysl pracovat s těmi ostatními, to znamená s těmi vyššími, a jednak to ani není pro nás bezpečné. Proč to není bezpečné, k tomu se dostanu následně. Já předpokládám, že určitě všem divákům, nebo aspoň drtivé většině diváků skutečného života je ta nauka o čakrách známá, takže já vlastně o těch čakrách teď budu mluvit jenom v nějakých základních informacích, co ta čakra dělá a kde je umístěná. Začneme tedy u té první čakry, u té kořenové, která se nalézá zhruba přibližně v té oblasti kolem kostrče, těsně pod kostrčí. Ta její barva je červená a její hlavní funkcí tak je v podstatě tvorba fyzického těla, tvorba pohybová soustava je na ní napojená, vlastně celá ta lidská kostra a krev. A z toho jiného pohledu ten její další aspekt tak je vlastně rod, rodina, národ. Takže víme, kdo jsme, víme, kde jsme a víme, proč tady jsme. Potom následuje druhá čakra, která je přibližně v oblasti podbříšku. Její barva je oranžová a tady tahle čakra je vlastně napojená na pohlavní orgány, na ledviny, a tou její základní funkcí je jednak je to sexualita, ale potom to jsou také obecně vztahy s lidmi. Samozřejmě jak ty partnerské, ale jsou tu i třeba rodinné, pracovní, i ty s tím souvisí. Tedy celkově je to jako sexuální a vztahová čakra, se dá říct. Následuje třetí čakra, která je umístěná v oblasti solaru. To je vlastně horní dutina, v horní dutině břišní a v dolní dutině hrudní. Ta její barva je uváděná jako světle žlutá nebo zlatá. A tady tahle čakra tak má hlavní funkci rozvádění životní energie v těle. Jsou na ní napojená například játra. A tady tahle čakra je také centrem vůle, vytrvalosti, rozhodnosti. Obecně je to vlastně centrem toho našeho ega. Takže je velmi důležitá. Nad ní v té oblasti hrudi, vlastně tady ve středu hrudi, tak je srdeční čakra.
na srdeční čakru, tak jsou tady napojeny samozřejmě srdce, plíce, a ta srdeční čakra má zelenou, světle zelenou barvu a její vlastně funkce tak je to, kromě té schopnosti lásky, tak je to také centrum jasnocitnosti a centrum léčitelských schopností, centrum citu, emocí. Jasnocitnost je jedna z těch mimosmyslových schopností, kdy vnímáme, co druhé bytosti vlastně cítí, a vnímáme ty děje nebo jevy, které se kolem nás dějí, na úrovni emocí. Potom následuje krční čakra, ta je to jednoduché, ta se nachází tady uprostřed krku, má světle modrou barvu a na té fyzické úrovni je na ní napojen ohryzek ústa, krční páteř, a tato čakra má na starosti komunikaci, ovšem v tom nejširším slova smyslu. Komunikace není jenom mluvení nebo psaní, tedy ten mluvený či psaný projev. Důležité je tedy, že to je obousměrné, to znamená i schopnost naslouchání. To je taktéž komunikace, že z toho jednosměrně to moc úplně nefunguje. Ale taktéž je projevem vlastně komunikace i výtvarné umění. To znamená malování, kreslení, modelování, sochařství, architektura. Tohle to jsou všechno z pohledu té páté, to jsou všechno jakoby aspekty té páté čakry. Komunikace v nejširším slova smyslu. Potom následuje šestá čakra, která je známa jinak také jako třetí oko, která se nalézá přibližně tady asi 2 až 3 cm vlastně pod tou lebeční kostí. Její barva je indigová, tmavě modrá, a je to vlastně centrum intuice, fantazie, představivosti a také jasnovidnosti nebo telepatie. S tou telepatií souvisí ještě i ta pátá čakra, protože telepatie je taktéž komunikace, ale nějakým způsobem souvisí s tou šestou čakrou. No a potom už následuje ta sedmá čakra. Na té fyzické úrovni to má shodné s tou šestou, kde je na ní zkrátka napojen mozek na fyzické úrovni. A sedmá čakra má fialovou barvu a je to v podstatě už centrum, které má schopnost nás napojit nahoru na ty vyšší duchovní světy. Nalézá se zde centrum channelingu, to znamená komunikace s těmi vysokými duchovními bytostmi. To znamená, kdo je vždycky napojen nahoru, tak vlastně to jde přes tu sedmou čakru, a ta sedmá čakra musí být opravdu velmi, velmi otevřená. No a potom se dostanu jenom ještě k té jedné čakře, která je teda výš, ta už je nad úrovní nějakých 30 až 50 cm nad tou temenní čakrou, je to teda ta osmá čakra z toho barevného spektra, tak ta její barva je ultrafialová a je to čakra, která má na starosti ovlivňování fyzické reality. Na tu fyzickou realitu působí i ta třetí čakra, že, kde je centrum toho ega, centrum vůle, vytrvalosti. Ale kromě toho, tak ta osmá čakra působí ještě mnohem silněji, kdy my opravdu mnohem víc působíme na fyzickou realitu. A tohle z toho důvodu, jak jsem už prvé říkal, tak je velmi důležité, abychom nejdřív měli zpracované ty čakry, co máme v těle, a tady teda především srdeční čakru, než začneme pracovat s touhle, protože pokud bychom třeba neměli otevřenou srdeční čakru a otevřeli si, ono to většinou to jakoby možné není, protože ta srdeční čakra slouží takový jako určitý zámek, než si rozvineme ty mimosmyslové schopnosti, tak potom samozřejmě by to mělo za následek tvorbu těžké karmy, kdybychom mohli nějakým způsobem omezovat svobodnou vůli druhých bytostí. To je ta osmá čakra, a nad tou osmou čakrou, tak ještě nějakých 30-40 cm nad ní, tak je ještě devátá čakra. Tady ta barva, její barva mi není známá, není nikde popisována z hodnověrných zdrojů tedy,
a funkce té deváté čakry, tak je vlastně působení na astrální realitu, na jemnohmotnou realitu. Opět je to stejný případ jako s tou osmou. Je důležité, abychom měli zpracované ty čakry, co máme v těle, než začneme pracovat tady s těmi horními. A zásadní je tady ta srdeční čakra, která je v tomto kontextu i tou pojistkou, abychom něco nezneužili a abychom si zase netvořili tu těžkou karmu. Z těch všech čaker, vlastně, který jsem teďka vyjmenoval, tak konkrétně teda v tomhle z tom období, teď a tady s ohlednutím na to, co se všude kolem nás děje, tak vnímám jako teda nejdůležitější třetí, čtvrtou, pátou. To znamená centrum vůle, vytrvalosti, lásky a komunikace. Tady tyhle, na těchto těch čakrách, když nyní budeme pracovat, tak to, co se děje kolem nás, na nás bude mít mnohem menší negativní dopad a poměrně snadno celé tohleto těžké období, které prostě tady je, to si musíme přiznat, prostě není to jednoduché pro nikoho, tak ho potom snadno překonáme. Podstatná tady je tedy ta práce na těch čakrách. To znamená pomocí meditací. Těch meditací z tohohle z toho pohledu praktické práce na sobě, kdy pracujete sami, tak tady jsou dva druhy. To jsou jednak řízené meditace a jednak vlastní. Řízená meditace je taková, kdy si to pustíte do sluchátek nebo do reproduktoru, a ten, kdo tu meditaci vede, tak vám tam vlastně říká, co máte dělat, aby to posloucháte a vlastně ty věci, co se tam říkají, tak si je představujete a snažíte se je prociťovat. Tady je nejdůležitější, nejefektivnější, tedy u té meditace, ne ta vlastní představa, kdy vy si třeba něco vizualizujete, každý taky nemá tu vizuální paměť, je podstatné na to alespoň myslet, i tak to funguje. Tak to zásadní, a čeho bychom potom měli průběžně, jak na sobě pracujeme v těch meditacích dosáhnout, tak je právě to prociťování, to cítění, a i to cítění je v té srdeční čakře. To znamená, že my si například představujeme, když se do těch čaker vlastně různými způsoby, jak je to v těch vedených meditacích, nasává světlo, nejčastěji se to dělá tak, že to světlo, ten proud světla se nasává ze zhora skrze tu temenní čakru, nebo někde to je i přímo, že vy ho nasáváte přímo do té vlastní čakry, tak potom si tam jakoby představovat v tom prostoru, kde ta čakra je, proto je to právě důležité vědět, kde jakoby jsou umístěné, a vy si potom v tom prostoru představujete, jak vás to tam hřeje a jak to jakoby pulzuje. Ono ze začátku, když člověk nikdy nemeditoval a nemá s tím zkušenosti, tak se to v podstatě může zdát i jako sci-fi nebo poměrně nereálné, jak by tohle z toho mohl dosáhnout, ale opravdu je to věc, které může dosáhnout každý. A vy, když se potom dostanete do toho bodu, když už budete pracovat se všemi těmi jednotlivými čakrami, a u každé té jednotlivé čakry během meditace ucítíte, jak vás to tam hřeje nebo to nějak pulzuje, tak to už je potom určité znamení toho duchovního postupu, určitého dosažení nějakého zásadního stupně při práci na sobě, protože tohle to už znamená, že ty čakry zkrátka dosáhly určité úrovně jak otevřenosti, tak aktivity, a většinou to je teda pro každého povzbuzení do další práce. Pokud by se stalo, že tohle se samozřejmě také děje, člověk je také, se dá říct, někdy z podstaty lenivý, tak kdyby si někdo řekl, tak tohle to už stačí, tak teď už třeba nemusím meditovat vůbec, nebo budu meditovat jednou za měsíc, tak postupem se to pochopitelně zase vrátí zpátky do toho původního stavu, až to i člověk opět přestane cítit. Takže to prociťování je velmi důležité, a to se týká nejen té práce s těmi čakrami,
ale celkově vlastně všeho i v tom našem každodenním životě. Takže teďka jsem popsal tu řízenou meditaci, která je tedy jednoduchá a do začátku je hodná, myslím, že i nejvhodnější pro každého, že každý by měl začínat nebo zkusit aspoň si tu řízenou meditaci, protože tam se s tím jednak seznámíte vlastně, jak to funguje a získáte zkušenosti, abyste si následně mohli ty meditace dělat sami. No a to je právě ten druhý způsob, ke kterému by to mělo směřovat, a to naučit se meditovat sám. Ta práce jako taková je jednoduchá, jak jsem už popisoval, tak opravdu práce s čakrami, ty meditace na čakry, tak jsou o tom nadechování světla, energie, samozřejmě představujeme, že to je energetický paprsek, který vlastně, pokud ho nadechujeme ze zhora, což je ten nejčastější případ, tak si představujeme, že to je zkrátka někde nad námi energetický bod, který jde z božského zdroje, z vesmíru, od Boha. Tohle to je každý, jak to má podle sebe, komu je jakoby jaký ten termín bližší. Totéž platí, i když si to představujeme, že to jde přímo jakoby do těch jednotlivých čaker z toho bodu. Opět si představujeme, že tam je někde před námi ten zářivý bod, který je vlastně vesmírem, Bohem, božským zdrojem, jak je komu dle libosti. A potom, a to už je případ, který tedy souvisí často, nemusí tak být, ale často i s prací na energetických místech, o které teď budu mluvit, tak to je, že si představujeme, že ta energie jde skrze zemi. Ale tady vlastně už to potom závisí, kde a jak tu meditaci provádíme. Ty meditace můžeme tedy dělat vlastně jak doma, tak v přírodě. Pravidlo tady je v podstatě jenom jedno, aby jsme meditovali v energeticky čistém prostředí. Tohle je nesmírně důležité. Těch věcí a různých zařízení, případně kamenů, křišťálů je dnes dostupná celá řada, takže každý si můžeme to svoje bydliště, ten svůj dům, meditační místnost, pokoj, zkrátka to místo, kde meditujeme, tak opravdu dnes máme celou řadu prostředků, jak si to místo můžeme zharmonizovat tak, aby tam bylo příjemně. A tady právě tohle, na to nás upozornil Květoslav Minařík, který právě na sklonku života, vyšla o tom dokonce i jedna celá studie, asi desetistránková, Nemoci Květoslava Minaříka, tak právě Květoslav Minařík na tohle to upozornil, že vlastně ty meditace, tak jak on dělal, že to bylo někde v centru Prahy, ještě si nespomenu, že bylo někde na Smíchově nebo ve Vršovicích, kde tenkrát bydlel, že všude kolem něj byly tramvajové dráty, vysoké napětí, tak právě díky tomu, v jakém prostředí, teda silně jako energeticky zaneseném, zejména elektrosmogem, tak on tomu právě potom přičítal ty svoje nemoci, kdy kromě tedy té božské energie, kterou samozřejmě, že do sebe nasával, tak ale taky nasával ty negativní energie z toho prostředí, které se na tom potom negativně působily. Takže tady tohle je opravdu velmi důležité, aby to bylo čisté prostředí. No a potom je to práce venku. Venku kde pracovat? No nejlepší je to na těch energetických místech a nebo někde venku na louce, případně v lese. Jak to poznáte, že to tam je dobré? No je to jednoduché, tohle to zkrátka každý intuitivně pozná, vycítí, jestli se mu na té louce nebo někde v tom lese mezi stromy líbí nebo ne. Taktéž i když přijdete na to energetické místo, ať už kamkoliv, tak vždycky poznáte, jestli vám tam je dobře nebo ne. To, že to je nějaké energetické místo, které je opravdu bez pochyby léčivé, jako příklad uvedu to nejznámější, teď například je to ten Panenský Týnec,
tak v dnešní době to automaticky neznamená, že když tam přijdete, že se tam budete cítit dobře, protože to je místo a není to jediné místo. Já ten panenský týdnes dávám za příklad, protože ho známe všichni, tak je to velmi frekventované. Dneska už v podstatě tam jsou lidé ve dne v noci a to nepřeháním. A to místo je tak vytížené, že jakoby ono samo se nestíhá čistit. Takže je důležité, když na takovéhle místo energetické přijdete a necítíte se tam dobře, si ho energeticky vyčistit. A pokud nevíte jak, anebo se vám to nedaří, tak tam zkrátka nebýt a jít někam jinam. Ta doba je zkrátka taková, že dnes tady máme i vyloženě už turismus po těch energetických místech. Ten panenský Týnec není jediným místem, které je takhle vytížené. Pak je jedno místo v jižních Čechách, které teď tady nechci zmiňovat, a to je vlastně něco, to je něco podobného. Takže vždycky, ať už přijdete na jakékoliv místo, tak nejdřív si nacítíte a opravdu to poznáte, jestli se tam cítíte dobře, jestli to je místo vhodné na meditaci, jestli se vám tam meditovat chce nebo ne. No a když se vám tam chce meditovat, tak zase intuitivně si tam najdete nějaký ten prostor, kde si budete meditovat. Buď to můžete si sebou nosit samozřejmě karimatku, ale není tady tohle to nutné, to je samozřejmě na dlouhodobější práci, že jo, když tam lehnete, já nevím, na 20 minut, ale stejně tak, takhle v té přírodě, tak se snadno a i dobře medituje ve stoje. Vy si vlastně tam najdete to místo, které vám je příjemné, mírně se rozkročíte, dáte ruce podél těla, sundáte si z těch rukou všechno kovové, tam je to opravdu podstatné, protože ten kov rozráží energie a v těch rukou, v dlaních máme důležité čakry, které jsou také nějakým způsobem napojeny na srdeční čakru, že víte, že ty používají léčitel, že se léčí dotykem. A tady je opravdu důležité, tady, aby člověk neměl nic kovového na rukou. Samozřejmě nedoporučuje se to ani na krku, abyste měli nějaké kové řetízky nebo tak. Takže je dobré si to sundat z krku, ale opravdu zásadní a nejdůležitější, aby nic kovového nebylo na těch rukou. No a ty dlaně dáte taky volně podél těla, tak aby aspoň trochu, nemusí to být samozřejmě úplně přesně, ale aby bylo aspoň trochu kolmo k té zemi, z které nasáváte tu energii. No a potom je to už velmi jednoduché, tak tím samým způsobem, jako jsme si představovali čerpání té energie do té temenní čakry, tak to jde z dola do té první čakry a tam si vlastně ten bod zase představíme, že je někde pod námi, můžeme si představovat uprostřed země světelný bod, je to tedy energie, která jde z té Gaji, že jo, ze země, a tu načerpáme do té první čakry a tady už je to ryze na nás, jak chceme, s čím chceme pracovat. Pokud pouze s tou první čakrou, tak potom tu energii následně vypustíme do toho prostoru té první čakry a všude kolem do toho prostoru pánve. No a nebo potom chceme pracovat i s těmi ostatními čakrami, tak z té první čakry tu energii posíláme nahoru do těch příslušných čaker a potom zase ji vypustíme do celého toho prostoru kolem. Těch míst, které jsou tady kolem nás v krajině a rezonují konkrétně s nějakými těmi čakrami, tak je celá řada. Pokud to nejdřív neumíme vnímat, tak na internetu se alespoň o některých místech dají ty informace zjistit, s jakou čakrou to, nebo čakrou nebo čakrami to dané místo rezonuje. Já o těch místech právě točím videa, které mám na svém YouTube kanálu Homosignum, takže tam to najdete. A ta místa, neznamená to, že všechna rezonují s nějakou čakrou, třeba jsou v energii místa, která jsou ryze zaměřená na léčení. To znamená, že místa, vy tam přijdete, položíte se na nějaký ten kámen, lehnete si na ně nebo sednete a je tam vyloženě léčivá energie, která vás léčí. Ta naše krajina i ta naše země je vlastně specifická tím,
že u nás se nalézá nejvíce tady těchto energetických míst. Rozhodně nikde v Evropě nenajdete na žádné takhle malé oblasti, jako je Česká republika, takové množství těch energetických míst. No a tohle se odráží vlastně i na nás, na lidech, na obyvatelích tady této země, protože stejně tak opravdu nikde na světě nenajdete takové množství lidí, kteří na sobě pracují, takové množství terapeutů, takové množství různých informačních zdrojů, portálů, jo, víte, jako jsou třeba ty největší příznaky transformace cesty k sobě, tak nikde jinde na světě tady tohle z toho opravdu není na ten počet obyvatel takové množství. Jo. Já jsem žil 5 let v Německu a tam to je úplný nepoměr tady tohle z toho. Navíc ta naše země je uprostřed Evropy, že jo, má tvar srdce, tedy opět jsme zase zpátky u té srdeční čakry, která je opravdu v tomto období podstatná. Když si otevíráme tu srdeční čakru, tak protože je toto centrum lásky a láska nerovná se strach, tak na nás stále méně a méně dopadá ten negativní vliv jak našeho prostředí, tak případně nás samých. Že jo? Každý máme nějaké potíže, každý něco řešíme, ale čím víc je ta srdeční čakra otevřená, tak tím víc se zbavujeme strachu a tady těchto negativních emocí. No a strach je vždycky špatný rádce, jo, jakmile se rozhodujeme, ať se týká opravdu čehokoliv, ať je to práce, partnerský vztah, zásadní životní rozhodnutí týkající se čehokoliv, například bydlení, tak ten strach je vždycky ten nejhorší rádce. Takže i ta srdeční čakra nám vlastně potom umožní dělat ve svém životě lepší rozhodnutí. A když jednotlivec udělá lepší rozhodnutí, tak vždycky tím pochopitelně nějakým způsobem, ale vždycky pozitivně ovlivní to své okolí. Takže i tady z toho důvodu je dobré pracovat s tou srdeční čakrou, protože se zbavujeme toho strachu a stresu. Mluvil jsem tady o té třetí, čtvrté, páté, že v tomto období je nejdůležitější. Tohle je tedy ta srdeční, to je ten důvod, proč je důležitá ta, je jeden z důvodů, proč je důležitá ta srdeční čakra. Třetí čakra, tam je tedy ta životní energie, centrum vůle, centrum vlastně toho ega. Takže proto je důležitá ta třetí čakra, že jo, abychom mohli dělat důležitá rozhodnutí a abychom na sobě mohli efektivně pracovat, tak tomu potřebujeme dostatek životní energie jednak a potom tu vůli, tedy vůli i vytrvalost, jo, protože práce na sobě to není, že si dáme nějakých 14 dní a budeme pracovat a potom si řekneme tak a teď až za půl roku. To je opravdu dlouhodobá činnost, kdybychom si měli to rozvrhnout nějakým způsobem, aspoň trochu systematicky. Jo, tady budu meditovat třeba ty a ty dny v týdnu, jo, jestli 3 dny, 5 dnů, 2 dny, to už je jedno, ale aby to prostě byl nějaký ten rozumný interval mezi tím. Takže proto je dobrá ta vůle a samozřejmě to, co se teď kolem nás děje, tak jeden z těch faktorů, jaký tady působí, tak je to ty snahy omezovat tu naši svobodnou vůli, omezovat vlastně tu naši svobodu v tom nejširším slova smyslu, což se děje. No a právě tady tato třetí čakra, tak ta tomu samozřejmě zabrání, protože kdo má otevřenou třetí čakru, tak toho jako doslova a do písmene nemůže omezit vůbec nic. Známe z minulosti, že z toho období druhé světové války, řadu úspěšných lidí, kteří byli úspěšní i za tady tohohle z toho režimu a všechno to přestali. Všichni tady tyhle ty velmi úspěšní lidé, tak tam opravdu ten základ toho byl ta otevřená třetí čakra. No a potom je tady ta pátá čakra, to je tedy komunikační. Ta je velmi důležitá z toho důvodu, že jednak my sami musíme umět komunikovat, říkám, to je tedy obousměrné, to znamená i jako získávat ty informace
zjišťovat, co se děje, protože jak víme, tak nyní je všude celá řada dezinformací a ta režimní propaganda v těch režimních médiích tak samozřejmě nemá zájem na to, abychom byli svobodné a šťastné bytosti. Takže musíme si ty informace umět třídit. No a potom, abychom vlastně to všechno zvládli, tak spolu musíme umět navzájem mluvit, navzájem spolu komunikovat. A to je nesmírně důležité. Obecně vlastně ta čtvrtá a pátá čakra tak vždycky byla i tedy je tou nejsilnější stránkou, jakoby obecně těmi nejsilnějšími čakrami Slovanů, Slovanů jakoby všech Slovanů. Pokud spolu nebudeme mluvit, tak nedosáhneme jako celek žádné změny. Komunikace je proto nesmírně důležitá, i abychom se mohli sjednotit. Já teď sleduji jenom okrajově, taky na tohleto nemám tolik času se tím zabývat, ani se přiznám nechci, jo, tak to je ta politika, jak zde jsou různé politické aktivity, politické strany, kdy můžete sami vidět, že je třeba řada těch politických stran, které mají podobné nebo někdy téměř totožené cíle, ale nedokáží se sami mezi sebou domluvit, aby postupovali nějakým způsobem jednotně. Přitom těch lidí, že jo, třeba nerozhodnutých voličů, tak je tady celá řada a kdyby opravdu ty strany postupovaly nějak více v jednotě, tak by potom měli mnohem větší šanci na úspěch a celkově by i uspěli. Takže to je opravdu ta velmi důležitá komunikační čakra. A pochopitelně nám to pomůže i v tom našem každodenním životě, takže zase čím lépe komunikujeme, a to jak sami se sebou, tak se svým okolím, tak obecně tím máme lepší život. Ostatně je zde i celá řada profesí, kde ta komunikace je naprostým základem úspěchu, v podstatě se dá říct. Tak to je vlastně k těm čakrám a k těm meditacím. Pochopitelně jsou zde i jiné meditace, které se netýkají čakér, ale například jsou různé ozdravné meditace na zlepšení zdravotního stavu. Potom se běžně setkáváme s různými meditacemi na rozvinutí jasnovidných schopností, mimosmyslových schopností a celá řada dalších. Takže já tady v tomhletom případě opravdu doporučuji z vlastní zkušenosti nejdřív opravdu pracovat vyloženě na těch čakrách a až potom časem řešit třeba ty mimosmyslové schopnosti, protože pokud ty čakry nejsou dostatečně otevřené nebo pokud tam jsou někde nějaké bloky, tak logicky potom není ani možné si nějakou tu třeba jasnovidnou schopnost rozvinout. Honziku, hele, naprosto úžasný, fakt skvěle se to posloucháš, takový jako profesorský výklad, takže myslím, že paráda. Slyšíš mě? Doufám. Jardo, teď tě slyším trochu potichu. A musíš si to tam zase poladit trošku, uprav si tam ten kontaktík. Jo, dobrý, zatím jsem tě jenom chválil, že to je opravdu super, máš hrozně příjemně se posloucháš, ty tvoje zkušenosti jsou vidět. Já jsem hned si našel kanál Homo Signum a dal jsem si odběr, omlouvám se, doteďka jsem neodebíral ještě, ač tvoje videa znám, že na mě vyskakovaly různě na Facebooku, ale někdy ty lidi odběr zapomenou dát. Je tam i důkaz toho, že třeba ty už tam máš ty videa třeba stáří jako cirka třeba 4 roky, jo? Že to není jako, že by si to vycucal za týden v prstu, ale už i tehdy si měl sofistikovaný informace založený na praxi, což si myslím, že je hrozně důležitý. Jsou tady některé dotazy zajímavý diváků, takže těm se určitě dostaneme, pak jsou tady poznámky, co jsem si připravil já, nevím, jestli budou tolik zajímavý, ale to mi tam k tomu přišlo, k tomu, co jsi říkal, než se zase posuneme třeba eventuálně dál, tak bychom tam udělali jakovýhle mezikousek. První věc, kterou jsem si tady poznamenal, u té 8. a 9. čakry, to vychází z vlastní praxe, že jsem opravdu zažil ne u sebe, ale u někoho, když jsem třeba dělal očistu, že jsem viděl opravdu aktivní i tyhle dvě energetické centra, což mě opravdu mě to překvapilo, protože do té doby jsem se s tím nesetkal, třeba při čištění člověka, že najednou říkám, hele, má to tam aktivní. Upřímně můžu říct, že jsem ani nevěděl, co s tím v podstatě dělat. Tak jediné, co mě napadlo, je tam teda posílat ten typ té energie,
a jako rozjasnit to nebo zaktivizovat ještě více, když už jsem to tam viděl, jakoby přítomno, že aktivní je. Žádný blok jsem tam nevnímal, šlo vyslovně spíš jenom o jemné posílení, jak jsem intuičně vnímal, protože ono někdy jako rozpálit někomu energetický centrum na 150% jako není úplně vhodné pro toho člověka, on může jít fakt opravdu rozstřelený a jako sice bude mít fantastický zážitek, ale může se to opravdu jako přehnat, jo. Takže to je věc, kterou jsem chtěl k tomu dát. Další věc, kterou jsem si poznamenal, tam mně přišla asi jedna z nejzásadnějších věcí, kde jsem byl dlouhodobě v omylu a možná by takhle bylo spoustu lidí, a to je právě ta komunikační čakra. Že ta komunikační čakra není jenom o mluvení, ale že je právě o téměř všech typech komunikace. Jo. To pro mě bylo opravdu zásadní informace. Dokonce si myslím, že to možná bylo i z nějakého svého povídání nebo Míra Zelenka, že se o tom někde zmiňoval a opravdu pro mě to bylo, tyjo, no jo, je to ale jasný, je to logický, že tam jde no je, no. Komunikaci. Tak to bych rád vyhnul, že proto. A určitě souhlasím s tím, že by byl apel na to, ať jsou hlavně ty spodní centra fakt v pořádku. A pak teprve člověk, ať se věnuje těm horním, protože logicky ta komunikační už je nad tím srdcem. Já bych jí možná popsal právě už jako jemně smyslová, to znamená, že když vám může něco našeptávat, že skočíte, ať skočíte z okna nebo něco podobného, pak to může být třeba problém ty komunikační čakry a ne někdo by to spojoval s tím třetím okem, i když to může být pochopitelně ta kombinace. Jo. A málo se to třeba ví, že to je opravdu o komunikaci, nejenom jak komunikuji já, ale i jaký typ komunikace jsem schopen vlastně přijímat. Jo. Že vlastně to, nejme tomu naslouchání, by se dalo říct, že je vlastně spojený s tou komunikací. To pro mě bylo hodně zásadní v některých aspektech, teda samozřejmě. A pak bych měl poslední věc, která by byla ještě, než se vrhnu na otázku, kterou jsem si připravil, než si vůbec začal mluvit, která myslím, že asi musí padnout, pokud jde o urychlování nějaký cesty a to jsou nějaké enteogenní látky, jenom ve stručnosti, že bychom se k nich jenom dotkli, protože si myslím, že to napadne asi jako každýho, jestli dopadne něco. No to máš opravdu určitě. Nebo něco takového. A to je, mě napad takový příklad, jak ty si myslíš z vlastní zkušenosti, ne dneska, ale cirka x let zpátky, kdy jsi třeba začínal, takže vezmeme takový nejširší průměr. Co si myslíš, že je pro tebe zdraví v rámci svěřování se druhému člověku, v rámci jakoby individuální anebo praxe, která je spojená s někým? Jestli tomu dobře, abych to řekl možná jinak, já řeknu z mý vlastní praxe. Asi největší část mýho života, co jsem na sobě pracoval, tak bych se dalo říct, že jsem měl vyhraněný jeden až dva dny v měsíci, to znamená cirka třeba jednou za 14 dní nebo jednou za měsíc, tam se to stávalo pravdou, že jednou za měsíc určitě někdy častěji, jsem prostě navštěvoval někoho, kdo mi s tím třeba pomůže. Ať už to byl seminář třeba Krištofa, ať už jsem jezdil na sraz nebo na akce Míry Zelenky nebo takhle. Ale vždycky jsem si jednou v měsíci minimálně vyčlenil nějaký čas. I mi to přišlo rozumí jako finančně, jo, protože to nebyly většinou akce za 10-20 tisíc, ale taková prostě normální částka, kterou člověk, já nevím, prokouří, projí nebo ji prostě utratí za úplně něco jiného. Tak jsem se rozhodl prostě část těch peněz investovat do sebe. A mně to z dlouhodobého horizontu přišlo takový jako nejrozumější, co mě vyhovovalo. Jo. Bavím se čistě o pomoci zvnějšku. To znamená buď nějakou terapii, nebo nějaký seminář, nějakou zajímavou přednášku nebo takhle. Aby se z toho na jedné straně nestala závislost, to znamená, že člověk opravdu jako každý den téměř je schopný obrážet něco, aby někdy jako byl a něco jako dělal. A ať z toho není, dejme tomu nějaký laxní přístup v rámci toho, tak se jednou za rok někdy jako proklepnu, jestli to je jako OK. Jak to vnímáš ty? Vím, že to je strašně individuální, ale takový, aby tam byla taková jako zdravá střední míra, jak ty to vnímáš? Co si myslíš, že je tam takový optimální nastavení? Jak si nechat pomoc? Ono to je taky důležitý i z hlediska toho, i když je člověk dál, aby měl zpětnou vazbu od někoho, kdo není zaujatý v jeho životní situaci a může mu říct, hele, jo, tady to vypadá, že se daří, ale nelezky do toho trošku ego, anebo nepřeháníš to třeba tady, anebo nemáš pocit, že ti třeba něco chybí. Jo. Někdy je ten pohled toho druhého člověka jako důležitý, bych řekl. Jak to vnímáš ty? No hele, já u sebe vlastně, když si to teďka nějak zrekapituluju, tak jsem to měl v podstatě ten poměr třetina jakoby ten vnějšek a dvě třetiny moje vlastní práce. Jo, to znamená ta třetina, to jsou prostě ty semináře nebo různé přednášky, že jo, který jsem navštěvoval, a ty dvě třetiny tak moje vlastní práce, že jo, kterou jsem dělal doma. To můžu říct za sebe, že já jsem to měl tak desetinu, no. Ale je zajímavý, že každý to právě máme jinak a každý, protože to je nastavení, někdo je víc introvertní, někdo extrovertní, fakt to má každý jinak. A OK, proč ne? Takže u někoho to může být až třetina času, u někoho to může být desetina, u mě ale bacha, já jsem takový spíš jako lenoch, jo? Vždycky jsem byl takový na to, takže bych možná volil nějaký zlatý střed a taková nějaká šestina, pětina cesty, pokud by byla vnějšková kontrolní, tak si myslím, že by mohla být fajn.
No a tady je opravdu důležitý říct, že tohle je individuální a že každý prostě máme ty potřeby jiný a myslím si, ne, co prostě vím ze zkušenosti, tak každý tohle to většinou jako vnímá dobře. Že to jo. Pozná, jo, jako jak je to pro něj dobrý. Je pravda, jako spíš se setkávám, no vlastně asi jsem se nikdy nesetkal člověče, že by někdo extrémně mu chyběla pomoc zvnějšku. Setkal jsem se s tím jednou, teď si vybavuji jeden příklad, kdy to byl fakt problém, protože to byl skutečně v tom extrému, kdy člověk často potká ten extrém, tak jsem potkal opravdu paní, která v osobním rozvoji jela fakt roky, ale v podstatě se dalo říct, že nikdy s nikým nekonzultovala svou individuální cestu a skutečně zabrouzdala do takových, jako bych řekl, až jako fantazií, jo, co se týká nějakého jejího života a jejího poslání a jejich rolí a úkolů a jo. Takhle. Až to bylo teda velice brutální, to potom v úvozovkách jako, nechci nic rozbíjet, jo, ale upozorňovat na to, že to jako v realitě způsobuje spoustu problémů, bych řekl. Jo. Tam nepochybuji o tom, že by byla nějakým způsobem diagnostikovaná a tak dále. Jo, ale já to nedělám, nejsem lékař o toho, ale to jsem zažil. A na druhou stranu jsem zažil samozřejmě i ten extrém opravdu typicky jako fakt závisláka, jo, že ten člověk si sám neutře bez konzultace ani prdel s prominutím. Jo, a opravdu každý krok v podstatě má tendenci s někým jako probírat, ať už s léčitelem, nebo s nějakým terapeutem, nebo takhle. Že toho jsem se dotkl, ale máš pravdu, že nejčastější je takový nějaký zlatý plus minus střed, někdo trošku lenivější, někdo trošku aktivnější, jo, ale i ty extrémy jsem zažil, že bacha na to, může se to taky stát prostě, jo, že buď vám opravdu bude chybět naprosto zpětná vazba a skutečně si uvíznete v nějakým svým jako fantazijním světě, který vůbec není jako podložený tím, že by se to opravdu dělo. Jo, někdo to může popsat opravdu už jako nějakou schýzu nebo něco podobného. A nebo naopak jako si budete možná skrz to ego myslet, jak si ze vším poradíte a ono ne vždycky tomu tak ve skutečnosti musí být. Jo. A nebo potom vám opravdu bude příjemně, protože chápu, že v dnešní době najít už jenom společně naladěný lidi nebo se stejným záměrem, nebo kde není přítomno tolik do toho ega a je tam aspoň trochu toho srdce, tak je samozřejmě příjemný a lidi mají tendence opakovat nějaký podobný akce nebo návštěvy, ale aby z toho pak nebylo, že už nic jiného vlastně jako neděláte, než že jste furt někde a ta individuální práce k tomu chybí, to je důležité. No, je to přesně tak a tady bych ještě navázal, jak jsi předtím mluvil právě o tom, že je důležitý, aby jsme měli nejdřív zpracovaný ty spodní čakry. Tak to chci opravdu potvrdit a taky na to ještě upozornit. To už vlastně jsou ty, jakoby, nechci říct, rizika práce na sobě, ale takový ty, no řekněme, disharmonie. Zkrátka, když někdo, a já jsem osobně, jo, osobně jsem se setkal opravdu s několika takovými lidmi, kteří právě začali naopak a začali pracovat na těch horních čakrách. Jo, ono, pokud máte nějaký opravdu hodně silný bloky dole, tak většinou to ani nejde. Ale tady vlastně je taky podstatné to, co my jsme dělali v těch minulých životech. Jo. Takže se může stát, říkám, já jsem několik takových lidí poznal, kteří sice měli v těch spodních čakrách bloky, ale protože už v několika minulých životech, já nevím, to byli léčitelé a různý jasnovidci, a intenzivně teď pracovali na těch horních čakrách, tak se jim to na nějakou dobu, říkám na nějakou dobu, tak se jim opravdu tady ty čakry otevřely a získali tady nějaké schopnosti, prostě viděli, jak to všechno je, ty věci, dostávali informace. No jo, ale protože v těch spodních čakrách byly bloky, tak jak já proto používám slovo, že ty lidé ulítli, jo, prostě doslova ulítli na těch horních čakrách. A to znamená, že oni nebyli schopni fungovat tady v tom každodenním životě. To znamená práce a absolutní problém, jo, to například hned, jak se jim třeba rozvinuli ty schopnosti, tak okamžitě v práci dali výpověď, jo, že to přece ne, tohle to už není potřeba. Potom problémy i s bydlením, s partnery, jo, tenhle ten partner není dostatečně duchovní, přece s kým já to žiju, no to je strašný pamatr, je hruza, jo, honem pryč od něj. No a mělo to opravdu potom na toho člověka destruktivní vliv, takže než se já, nevím, po půl roce, po roce, zase ty čak, než se to tady zase zablokoval, dostal do toho původního stavu, tak tomu člověkovi to opravdu způsobilo fakt jako velké množství potíží. Proto je opravdu velmi důležitý začít od té první čakry a ty spodní tři čakry, tak to je opravdu, zajišťují to naše fungování v tom našem každodenním životě, v té fyzické realitě. Souhlasím s tím, se bohužel setkávám už poměrně častěji právě, než by byly ty extrémy. A já si myslím, že to je možná asi z důsledku toho, že si lidi myslí,
že pokud získají jako nějaký náskok před tím životem nebo před tou hmotou, nebo víš, jako, že se dotknou něčeho vyššího, že to bude potom jako jednodušší s tou hmotou pracovat. A ono, pokud ty spodní centra nemáme zpracovaný, ono to opravdu přinese spíš ty komplikace. Protože opravdu se můžete napojovat na buchví co, může s váma komunikovat buchví co. A opravdu to, co jsi jmenoval, to tam je zastoupeno téměř vždy, že ten člověk má problémy s financema, má problémy se vztahama, jak k sobě, většinou je v roli třeba té oběti, jak když se k té oběti otevře tady to, tak to je šílený, protože pak si s váma jakákoliv bytost prostě bude opravdu pohrávat, jak s hračkou, a vy budete prostě bezmezně věřit, že nebudete mít ty kořeny a podobné věci. Takže opravdu je to fakt důležitý. No. Myslím, že to je asi i častější, i když možná to je taková protiváha tomu dnešnímu rozvoji, že je to vlastně protipol té materialistické společnosti. Víš, že jako všichni tady a s nějakým duchem a s nějakýma čakrama jdi do háje, hlavně ty prachy, a pak ten protipol toho, když se někdo dotkne teda té duchovnosti a teď tam začne vnímat ten smysl, že zase zapomene na tohle všechno a hmota, to je fuj, vole, důležitý je duch a všechno ostatní se zase jako vyprdnou. No. Dokonce můžu říct, že nějaký takovýhle asi drobný období individuálně u člověka asi nejsou v úzvuku jako na škodu se toho dotknout nebo si to jako prožít, vyzkoušet. Blbý je, když to prostě trvá roky a člověk si nechce nechat jako v úzovkách poradit nebo říct a jede v tom dál, protože tam kolikrát člověk nemusí být ani jasnovidný, jo, ale to opravdu jako vidí ty koleje, po kterých ten člověk jako jede a odmítá je opustit a tam kolikrát jako nechci nikoho strašit, ale tam jsou závažné rizika a to jedno z mála je teprve jenom opuštění tady tý existence v té hmotě. Jo. Tam může být nějaká ztráta duše a podobné věci a to je daleko horší, než jenom v úvozovkách zemřít. Jo. Takže určitě duchovní vývoj, ty se z toho dotknul tak jemně, já budu klidně tvrdší, jako opravdu sebou nese jistá rizika. Jo. To se zase jako, nebuďme naivní, můžeme zbláznit, můžeme zemřít, můžeme být blázni pro ostatní lidi, může se stát všechno možný. Jo. To prostě život takové je a když k němu přidám nějakou neviditelnou rovinu, pochopitelně nás to ovlivní nějakým způsobem. Nehledě na to, že pak tady jsou různý způsoby černé magie a tak dále, co bychom se možná nějaký povinovali v nějakém jiném pořadu, který můžeme nevědomě samozřejmě používat i my, si myslíme, jak používáme, a už jenom stačí to přání a to nerespektování té svobodné vůle a už se země. No to je právě ta srdeční čakra, no. Přesně tak, ano. Není to úplně bžunda. Teď, jak jsem mluvil, tak já jsem si vzpomněl na takový kuriozní případ, který si na tím souvisí, se kterým jsem se setkal. Tak já jsem se setkal s případem gamblera, ale jako by gamblera, který byl závislý nejenom na hracích automatech, ale prostě na hazardních hrách, jo, prostě na hazardu v tom úplně nejširším slova smyslu, veškerý hazard. No a tady tenhle ten gambler se za pomocí všech různých prostředků, včetně halucinogenu a jahuasky, tak se snažil si rozvinout, otevřít třetí oko, šestou čakru, aby věděl ty čísla, prostě co vyhrajou. Jo. Hele, upřímně, kdo z nás si nevizualizoval nějakou sportku? Já se přiznám, že jsem to taky před x lety v úvozovkách se snažil jako využít nebo zneužít v tom slova smyslu, tak jako tak mi pošlete nějaký číslo nebo něco takového. Taky jsem to zkoušel. No to jo, tak to člověk vyzkouší, ale tady to trvalo jako roky, jo. No to ne, protože mě to za prvý nešlo a pak můžu říct, že mi to jako postrádalo smysl. Já si myslím, že kdybych to nabil tímto způsobem, tak by mi to asi nedělalo ani jako radost, jo. Nevím, jak to popsat, ale jako roky jsem to neskusil, jo, a to si třeba občas vsadím třeba na nějaký sport, abych jako, jo, by mě to víc bavilo, tak si třeba vsadím na nějaký hokej, když se třeba hraje partnerka na to kouká, říká, hele, když už na to koukáme, tak já tam třeba dám třeba 200, víš, jako, protože už mě to v úzovkách tolik, ten sport jako nebere, se tam honí frajeři za pukem nebo za balonem, tak si vsadím, ať mám k tomu takový adrenalínek nějaký, víš, když už na to mám koukat, tak mě to víc baví. Ale někdy jsem to k tomu opravdu skutečně jako nepoužil, jo. Ač samozřejmě se to jako nabízí takový, no, tak ovlivnit tu realitu takovou. Nebo můžu říct třeba, nedávno jsem byl trenérovi z našeho gymu třeba v rohu a taky tě to jako napadne, hele, tak tomu jeho soupeři, jak se mu tak nedaří, že jo, protože to přeješ, je to tvůj kamarád, že jo. A taky jsem to nikdy neudělal, protože říkám, hele, tohle si vyválči sám, tohle já do tohle nemůžu samozřejmě žádným způsobem vstupovat. Jo, můžu ti popřát štěstí samozřejmě o takhle, ale rozhodně nebudu ovlivňovat výkony tvýho soupeře, víš, a nabízelo by se to, si myslím. A dokonce bych řekl, že to možná paradoxně nebude až tak vzácný, jak by si někdo mohl myslet. Ovlivňování negativním způsobem, to může někomu třeba jako nepřeješ výkon nebo takhle, protože co já vím, jsou v tom prachy, moc, může toho být mnoho. A ty jsi dotkl těch enteogenních látek, tak pojďme to teda
asi ve stručnosti, protože to nemá cenu rozvírat nějak do hloubky, o tom by mohl být opravdu taky celý pořád. Ani nevím, jestli to ve stručnosti půjde. Ale jak ty se k tomu stavíš? Máš tam nějaké osobní zkušenosti, doporučuješ, nedoporučuješ? Co myslíš vůbec o nějakém takovémhle urychlovači z řad, dejme tomu, a držme se teda té rostlinný říše, nebo se o nějakých chemikáliích, ale jaký na to máš ty třeba názor? No tak já sám jsem tady tohle všechno vlastně vyzkoušel a taky i na tom začátku a určitě jako já bych to prostě obecně vyzkoušet tady tyhle ty věci doporučil, ale je tady potřeba říct jednu velice důležitou věc, k tomu jsem se chtěl teda potom taky dostat a to je, abychom si dělali mentální ochranu, protože jakmile vy použijete nějakou takovouhle látku, tak vy se jakoby se otevřete, ale otevřete se všemu. Jo, to znamená, že pokud nebudete mít dostatečnou mentální ochranu, tak se na vás může napojit ledacos a to je samozřejmě něco negativního. To teď nemyslím nic konkrétně, ale prostě obecně nejširším slova smyslu. A co se teda mých vlastních zkušeností s tímhletím týče, tak vlastně to první, co jsem jakoby tady v tomhletom případě zkusil, tak to byla asi klasicky, že jo, marihuana, hašiš. A tady tohleto jakoby nic extra mi nepřineslo, respektive teda v tom významu, že to na mě nepůsobilo. Jo, bylo to na mě zkrátka nějak moc slabý. Takže až potom jako ayahuasca tam mi přinesla nějaký už opravdu silnější zážitky. A vlastně s ayahuaskou, tak tam jsem se během těch ceremonií dostal vlastně do dalších nějakých dvou až třech životů, předtím už jsem, minulých životů takhle, kromě jiného, takže jako obecně mě třeba ta ayahuaska pomohla, ale to by bylo taky úplně na celý pořad, v jakých podmínkách, já teda naprosto šílených, jo, jsem tohle z toho zažíval a opravdu teda můžu být rád už, že naštěstí v té době, kdy já jsem na ní šel, tak už jsem si jakoby tu mentální ochranu dělal, ale potom zpětně, nebo ani ne zpětně, ale když jsem se díval, co se tam dělo kolem s těma lidma, tak jako opravdu nadpoloviční většina lidí, tak tam měla nějaký problémy, tam fakt jako byli přisedlíci, paraziti a bylo, že se tam hemžilo entitama. Je nutno podotknout, že to bylo v centru Kolína nad Rýnem. Ty brďo, vidíš to, no? Není šaman jako šaman. Měli jsme pár takových pořadů na příznacích. Já jsem zažil opravdu takovýhle jako věci, kdy mě fakt mě padala brada, jako třeba u ibogy, což je podobná látka, akorát jinak energeticky nastavená, ale to je jedno. Tak se to normálně dělo prostě nad hospodou, kde prostě frajer přišel, rozdal pilulky, odešel, tam byly otevřený okna, protože to bylo v létě vedro a večer a tam se večer prostě válili, ožrali poblitý a dělali bordel před hospodou a ty jsme ceremonii nad tou knajpou. Jo. Říkám, no tak tohle teda jsem myslel, že jsem zažil mnoho. No, anebo frajera, který ti prostě za dvě hodiny ukončí rituál, protože je asi unavený a nechá prostě lidi běhat po Václaváku, jo, protože to bylo prostě v centru Prahy, tak lidi opravdu jako po A je prostě chodí po centru a co to je, kde to jsem. Jako říkám, no to je krásno. Samozřejmě každý šaman, tady ten v tomhle příběhu pseudošaman si to vždycky jako obhájí, že to jako zabezpečil a správný šaman odchází, aby byl nespozorován na takový keci, nekam vůbec, co to je, jsi zodpovědný za ty lidi, ty zmetku, ty. Hrozný prostě, jako fakt šílený. To je pak ten průser, když se nějaký takovýhle ten s těma horníma centrama hodně otevřenýma a spodníma nic moc, no, dostane k nějakému a to se dá objednat prostě spoustu těch látek, třeba paradoxně u toho bufa, to je legální. Přitom to je nejsilnější enteogen, který je vůbec zatím dostupný. A ve srovnání jako žebříčku je to úplně prej nepoměr k čemukoliv. V podstatě to nejde s ničím srovnat. A je to doma legálně, víš co? Gáme, jo, teda. K tomu jsem se chtěl právě dostat teď. To je prostě vlastně další můj zážitek je Bufo Alvarius, kde jsem byl taky. A to už teda bylo o poznání lepší. To jsem absolvoval tady v Praze, už jako v České republice. Já nevím, kdy to je. Myslím, že to bylo hned nějak snad, jak to tady začalo, někdy před třema rokama nebo čtyřma, už to přesně nepamatuju, ale tak nějak, kdy tady vlastně byl šaman z Anglie, který byl teda jako opravdu skvělej, musím říct, vynikající. Byl absolutní nepoměr s tím, co jsem zažil na té ayahuasce v tom Německu teda. A to jako bylo teda vynikající. Celý ten rituál, jak to probíhalo. Já osobně teda tak jsem měl větší a víc zážitků s tou ayahuaskou,
ale zase tady během toho Buffa Alvaria, tak jsem zase zažil něco jiného. A já konkrétně, a tohle je opravdu individuální, to je taky potřeba říct, že tyhle, každý mu to prostě, jakoby tady tahle látka ukáže to, co on potřebuje. Jo. A protože víme, jsou lidi, hodně jich to popisuje, nejčastější je ta ayahuasca, že ty nezažili vůbec nic, no tak to znamená, že prostě v tuhletu chvíli to pro ně není dobrý. Že jo? Ta ayahuasca nebo i to Buffa Alvarius, to je prostě všechno je to nějaký vědomí, jo? Všechno je to nějaká entita, ono se na nás naladí a vyhodnotí, jakoby, co má s náma teďka dělat. Takže prostě někdo je v takovém stavu, jo, že mu to nic neukáže. Není to jakoby nic špatného, protože každý jsme někde a když to nejde teďka, tak to půjde za rok, jo, třeba se něco ukáže. No a já konkrétně třeba, co jsem měl ten stav u toho Buffa, tak já jsem prožil jakoby fyzickou smrt, jo, to znamená jakoby odchod z toho těla. Ten si prožil jako fyzicky, no. Bylo to velice zajímavé. Jako opravdu to je individuální. Já si pamatuju třeba na té ceremonii, co jsem byl já s tou ayahuaskou, tak tam bylo cirka 13 lidí a opravdu 5 třeba necítilo vůbec nic, jenom se vyzvraceli prostě a hotovo. Pak já jsem byl v takové skupince, co jsme to měli jaký, jako bych řekl, natvrďáka, jako jsme si to moc neužívali. A pak, čím jsme šli dál v tom kruhu a byli víc vlastně jakoby ke konci toho kruhu, kde jsem byl já, tak byli lidi, kteří to měli zase jako naprosto takový boží a euforický. Jo, že každý to opravdu měl nastavit, nějak třeba můj kamarád byl na Aje a vůbec nic a Buffo bylo prostě naprosto úžasný. A zase obráceně, kdo měl Buffo takový jako o ničem a Aja byla skvělá a já v tomhle můžu říct, což je další typ asi možná výjimečnosti a věřím tomu, že opravdu jako asi 99% by se mnou nesouhlasilo lidí, ale já mám vlastní prožitek, ten mi nemůžete nikdo vzít, ten mi nikdo nevyvrátí. A to je, že třeba s tou marihuanou jsem měl skutečně kolikrát mnohem silnější prožitky než s LSD a nebo s nějakým, nebo s čímkoliv prostě jiným. Jo. To vědomí, mě se to potom opravdu pojilo do jednoho. To znamená, ať jsem užil jakýkoliv typ jakoby čehokoliv, i toho nejslabšího, tak mě to rovnou kopalo do takových těch tripů v podstatě. Jo. Takže já jsem to pak ani nerozlišoval. A kdyby mě člověk se třeba zeptal někde, tak já bych mu ani nemohl říct, na čem jako jsem. Jo, tak ví to, mám v sobě LSD nebo ayahuasku, nebo jsem kouřil trávu, protože mi to způsobilo vlastně stejný stavy. Jo. Vždycky mě to koplo do změněného stavu vědomí, který byl už natolik jako rozšířený, že tam už nebylo co tam přidávat nebo ubírat. Jako. Jo, takže to mi přišlo třeba jako zajímavý, že skutečně bych nepodceňoval ani ty jako nejjemnější a to, že ty si u nich třeba nic necítil, neznamená, že u mě to tam prostě jako nemůže způsobit tohle a často se dostává, no, že ale právě tím podceněním, že jenom nějaká sidejna, jenom travka, ale jenom prásk, jo. A kolikrát ty lidi říkají, že hele, cokoliv, ale trávu radši ne. To je nějaká divná. Taková, já se to necítím úplně dobře. Jo, takže určitě tohle nedoporučuje, nebo takhle, doporučuju to taky stejně jako ty, ale určitě si myslím, že se shodneme o tom, že je dobrá nějaká určitá jako připravenost, jo, asi nějaká jako vnitřní vyzrálost a možná jako vidět něco o svých stínech a eventuálně být třeba připravený na to, že tam může vyplavat něco i takového jako nemilého, ošklivého a nejpodstatnější určitě bude záměr. To znamená, jako chcete utíct od nějakých problémů a ulítnout si tady na chvíli, aby se vám jako ulevilo, bude vám to k ničemu. Máte to jako nějaký typ poctivý práce, že opravdu máte nějaký témata, kde víte, že vám to může rozkrejt třeba něco, ať příjemného nebo nepříjemného a opravdu už nenacházíte třeba jiný typ způsobu. OK, pak si myslím, že by to pro vás mohla být nějaká smysluplná cesta. A uvidíte, tohle funguje docela dobře, ta synchronicita. Když tam prostě nemáte jec, tak se tam podle mě jako nedostanete. Mně se stalo, že se 14 dní před tou ceremonií vyměnil šaman. Jo, ještě jim psala ta pořadatelka, jestli mi to nevadí, že bude jiný. A mně se hrozně ulevilo, že bude jiný ten šaman. A potom, co jsem si posledně zjistil o tom, kdo tam měl být původně, tak jako děkuju. Jako myslím, že duch jako ho vyhnal, aby se mi něco nestalo, protože to byl přesně ten, co ti tam naléje a pak si prostě odjede a nechává se tam, prostě si tam děláte, co chcete. A to jsem fakt nechtěl, jako to jich nepotřeboval. No, já nevím, půjdeme ještě dál, nebo teď projedeme tu část těch dotazů tady, co je, protože teď jsme tady zavřeli nějakýma enteogenema. To jsem jenom připomněl, ještě tady s tímhletím souvisí, tak jak jsi říkal, tak to jsou vyloženě jakoby některý lidi, tak tohle to mají jako druh turismu, jo? Že jezdí prostě po těch ceremoních ayahuasky nebo třeba i toho Buffa a že to opravdu berou takhle jenom jako ten zážitek, ale nic prostě potom nedělají. A tady v tomhletom případě to jakoby nejenom, že jim to v tom prostě celkovém kontextu nepomůže, ale nakonec jim to stejně uškodí, že jo? Protože tohle pořád ti to něco ti to bude ukazovat
ale ty v tom životě to nebudeš nějak aplikovat, že jo? Takže potom prostě vždycky to vede k tomu, že ty tvoje nějaký potíže tak se hromadějí, že jo, a potom stejně někdy to praskne, jo. No tam rukavičky dole, opravdu to přitahuje prostě fiťáky, tečka, abych to tam nějak extra nerozlišoval prostě jako. Už se sjeli všim, teď jako zjistili, že je tady zase jiný způsob nějakého sjetí a opravdu to takhle berou, jo. To si všímám takhle, že asi může být z mého úhlu pohledu, že lidi to, co vnímají v těch změny z těch vědomí, neberou tolik jako vážně, jo. Vlastně tomu ubírají tu hodnotu, vlastně to nedochází, proč to vidějí, jo. Nevidějí tam třeba ty souvislosti. A tady těch turistů je poměrně taky velký množství, který pak, aby nebyli za ty feťáky, no tak to zahali do nějakého spirituálního poznání, ale v podstatě to není nic jiného, jo. Prostě občas o víkendu se tady jako si vylejou takhle něčím něco a taky bacha na to, no. Bohužel. No přesně tak, tady je potřeba říct, že jako opravdu závislost, tak ta se dá vytvořit na všem, jo. Nevěřte tomu, že je něco a jedno, jestli to je nějaká látka nebo nějaký hobby, práce, cokoliv, na čem si nevytvoříte závislost, jo. Opravdu závislost se dá vytvořit na všem a já osobně jsem poznal člověka, který měl za sebou přes 70 ceremonií ayahuasky, jo. Ale jakoby něco v jeho praktickém životě, tak tam žádná, no kdyby nic, jo, ale tam to prostě šlo do toho záporného, jo, tam opravdu ještě hůř, jo, tam to byl fakt ten případ, že práce pryč, partner prostě pryč, problémy s bydlením a finanční potíže a kde si co si, ale hlavně neustále prostě musel dál chodit na ty ceremonie a jeho vlastně, aby tam měl nějaký vize, no ale k čemu to bylo, jo, to... Že takhle nefunguje. Nebo často se to zažil i u té trávy, že jsem znal nějaký třeba, nebo znám nějaký, dal by se říct, průvodce duchovní nebo takhle, ale bez toho, aby si prostě něčeho nekouřnuli, nebo nešňupnuli, nebo nefoukli si něco někam, tak to mají prostě uzavření to vědomí. Jo, opravdu už to je z dlouhodobě si na to tak navykli, že to je vlastně jeden způsob, jediný způsob, kterým se dostávají do nějakého změněného stavu vědomí. A vlastně už jsou na tom právě závislí, protože jinak ty vhledy jako nemají. A neříkám, že je mají třeba špatný, jo, ale opravdu. Je to často i u nějakých umělců, že jo? Když si představíš třeba tam je taky známý, že ti namaluje obraz, ale střízlivý ani nebrnkne a jak se zlentá něčím, nebo si něco foukne, nebo něco dá, tak najednou prostě umělec z něj vylez. Tak ono to v té duchovní rovině bohužel pro některý lidi platí taky. Naštěstí to je tak jako vzácný, ale znám ty případy, že se to opravdu děje, že prostě, když se konkrétně tady ten jeden člověk je zulený, jak je jako fakt boží. Ale jako, že střízovek je takový jako o ničem, k ničemu, no. Jako nepoužitelný, ať duchovně, nebo tak, tak. Ale líbí se mi na něm a to obrovitánský respekt, že to ví, že mi to sám říkal. Já vím, že s kým budu muset trošku něco dělat, protože... To je důležitý, tak, to je na tom, proč ho respektuji, jak bych jako řekl, ale tak to jsi prostě idiot. Ale pokud si je toho vědom a něco má tendenci s kým dělat, OK, každý má nějaký svý skinný stránky, proč ne, tam tohle respektuju. Tak, ještě tady mám poslední dotaz a pak teda budem pokračovat. Já nevím, kolik máš dneska času, já nikam nepospíchám. Já určitě ještě tak tu hodinku uvidíme, jak to... Tak mám tady, komu se svěřit. To znamená, co ty by si, ještě možná než začneme s tou bezpečností, protože cítím, že ty tam máš taky obsaženou a že už se jí začínáme dotýkat. Komu ty by se svěřil, popřípadně nikdy nesvěřil? Na co ty by si dával jako pozor? Nebo co je pro tebe jasný ukazatel toho, že to je člověk, kterýmu třeba můžeš důvěřovat nějakým způsobem? Jo? Říkáme, důvěřuj, ale prověřuj. Tak jak funguje u tebe nějaká jako selekce toho, co ti je po chuti nebo není? No ale tohle je jednoduché. Člověk, který mu může důvěřovat, tak u něj musím vnímat, že je empatický a že nemá zablokovanou srdeční čakru. No, to. A samozřejmě má ty schopnosti, že jo, nějaký. Je to člověk, který dokáže vyřešit nějaký problém, to znamená určitě delší dobu prostě někoho sledovat, číst jeho články, nebo já nevím, poslouchat ho v rádiu, sledovat jeho videa, než bych se rozhodnul řešit s ním opravdu nějaký problém. Jo, je pravda, že někdy to není úplně jako zdravý a cítím to třeba v rámci toho, když se objednávají lidi třeba ke mně, tak ve většině případů mě sledují třeba roky, jo, a pak je vidět, že opravdu mají jako něco za sebou, nebo vědějí, co jakoby očekávají, jakoby jsou připravenější. A pak je někdo, kdo opravdu jako náhodou narazí na nějaký jakýhle pořád, přijede a my jsme úplně jako nějakou chvilku k sobě hledáme tu cestu. Jo, protože ten člověk je opravdu úplně jako fakt materialistický, nebo takový to, že ho někdo opravdu jako dohodí, dostala jsem na vás kontakt. Jo. To je
nejhorší, co skoro kolikrát může být. A ne, že by to nešlo tomu člověku pomoct, jasně, že to jde, vždycky to jde. Ale jakoby to tam zbytečně je takový, než se to sladí. A to tam trošku trvá. Takže je lepší opravdu o tom člověku si něco zjistit, nějaký reference od ostatních lidí. A vlastně já bych to taky nekomplikoval. Já jsem si myslel, že to bude buchví jak nadlouho, ale vlastně ono, prostě aby to byl člověk otevřeného srdce, který to má v hlavě pohromadě, to mi přijde dobrý. Přesně tak, jako tak ty nejjednodušší věci jsou nejúčinnější. No. Tak jo, z mých poznámek je to všechno. Chceš pokračovat dál, nebo se vrhneme na ty dotazy tady těch diváků teď? Ještě, Jardo, jenom jestli můžu, tak teď ještě jsem chtěl v podstatě entitu, která nám taky může pomoci. A to teda už ne, že nás dostane do takových stavů, jako je třeba ayahuasca nebo bufo, ale tak, teď jsem vypad a nevím, jestli jsem slyšet. Jsi v pohodě pořád. Jo, tak je to dobře. Normálně pokračuji. Jasně. Tak to je vlastně entita, která nám může pomoct prohloubit nebo navodit silnější meditační stavy. A tou je červené víno, je to réva. S tím se pracuje velice jednoduše. Jsou tady v podstatě jenom dvě jednoduché věci, které musíme vědět. A to ta první je vlastně vybrat si to víno. Pochopitelně to nemůže být žádné nekvalitní víno. Zkrátka ta réva musí být kvalitní. A aby byla červená. Jo, ta červená réva má jiné vlastnosti, než má ta bílá. A i ostatně z toho důvodu taky používá, že jo, katolická církev, proto je to mešní víno. Proto se používá při těch. Můžu souhlasit s mýma zkušenostmi, spoustu lidí ví, že jsem to zkoušel na všem možným a na něčem jiném to nejde tak dobře, jak opravdu na červeném vínu a samozřejmě v rámci jako nějaký rozumný míry, jo. Když sice mešního a kvalitního a červeného, ale napumpujete se s nima dva litry, jak si myslím, že ta meditace, možná upadnete do změněného stavu vědomí, no, ale nebude to takové. Když jsem si vzpomněl na ten příběh, myslím, že ho vyprávěl Jára Dušek, že zná nějakého toho léčitele, který si za každého klienta, co k němu přišel, dal dvojku červenýho. A prej bral 10-15 lidí denně. Mě zajímalo, jak tam to byl ten poslední. I když samozřejmě jsou známy případy toho, že opravdu třeba šaman vypije velké množství třeba tvrdého alkoholu a zůstává naprosto střízlivý. Jo? Když komunikuje třeba s tím duchem nebo s tím démonem, který třeba vězní duši alkoholika a podobně. Takže tyhle případy jsou známy, ale u nás nevím o někomu, kdo by to takto praktikoval, byl takhle zkušený. Takže samozřejmě v rozumné míře a souhlasím. Pivo je takový jako bílý víno, proč ne, ale furt to není červený a tvrdý vůbec, jako, ať si tam dostaníte jakýkoliv. Jo. Ani jo. Jak víte, jako domácí slivka, jo, tam možná pro zdravý fyzický tělo, tak spirit tam nějaký je, ale že by to byl nějaký ultra zesilovač. Je to hrozně rychlý, si myslím, a hrozně silný prostě na to. A to pivo má taky zase úplně jiný typy kvalit. No. No, obecně vlastně ten tvrdý alkohol jako takovej, jakýkoliv, je to úplně jedno, tak to blokuje naopak mimo smyslový schopnosti a všechny tady tyhle ty věci. A k tomu vínu ještě teda tak ideální je tady z mých zkušeností přibližně to 1 deci toho červeného vína. A než, samozřejmě je to individuální zase, jo, pro někoho třeba jenom 0,5 deci, někdo může mít 1,5 deci, ale tak to každý pozná, no tohle to jako snadno dá potom zjistit. A před vlastně tou vlastní meditací tak je důležitý si tady tohle víno nějakým způsobem nabít, nějak si ho zharmonizovat. Jo, to prostě buď to si do něj můžete vy sami poslat tu informaci skrze srdeční čakru, vlastně to je ten nejčastější způsob harmonizace. Klidně informaci, ať vám pomůže poprosit jí tu révu, ať vám pomůže prohloubit si meditaci. To je teda jedna věc, anebo druhá věc, to víno tak si nabít na nějakým tom energetickým místě. Kam je důležitý teda odnést to víno, aby bylo v lahvi a není teda ani v tomto případě podstatný, abyste tam tu lahev otevírali, ale určitě to tam nedávat v žádný kovový nádobě, stačí tam nechat nějakou dobu na tom určitým energetickým místě někde, kde je to jedno. Zkrátka, aby to místo bylo pozitivní samozřejmě. A tam se můžete nechat nabít a ono to potom do sebe přesune tu svoji kvalitu. Jo. Takže když tam nějaký jednoduchý příklad, pokud budete meditovat na 6. čakru a to víno si dáte na jeden den nebo přes noc nabít k libušinu jezírku u kouřimi, tak potom bude silnější ta meditace, že jo, na tu 6. čakru a bude to o to víc pomáhat.
To mám kousek, vím, kam budu jezdit pro víno. Přejdu vždycky k jezírku, nazbírám tam večer flašky. A no, tam je vinotéka dobrá v Kouřimi nějaká na náměstí. Já zrovna jsem chtěl říct, jako sponzor dnešního pořadu je vinotéka Betko. Já žádnou nemám. Jenom červené víno. Určitě se nejsnáze komunikuje a programuje tenhle typ nápoje. A vlastní zkušenost, co bych jenom dodal, to nemám to jako nějak, že bych vám to obhájil, jo, ale pocitově, protože já mám radši bílý než červený, tak jsem to dělal častokrát tak, že jsem si ho dal opravdu jako ve velkém poměru jako ve střiku, ale s vodou a používal jsem vodu ze studánky. Jo, že opravdu jsem si dal třeba deci bílého vína a třeba 4 deci opravdu studánkový vody, kde pak paradoxně můžu říct možná, že ten změněný stav vědomí anebo ta kvalita té práce byla spíš na úrovni té vody možná než toho vína. Jo, ale protože mě prostě červený nějak extra nechutnalo a jako ředit ho s vodou mě nepřišlo nějak jako smysluplný, ale třeba to můžete vyzkoušet, opravdu fungovalo, ale ta voda musí mít opravdu nějakou kvalitu, jo, že to opravdu jako zjemnilo u mě, jak to mě fungovalo dobře taky docela. Tak jo, půjdeme na ty dotázky, nebo tě k tomu ještě napadá něco, protože to je jako furt nám tam naskakují další věci, že jo? Hele, já myslím, že tady tohle to už máme všechno, nebo teď nic nenapadá, takže můžeme jít na ty dotazy. OK. Tak první dotaz je tady, pravidelně medituju a chci se zeptat, jak by se dala definovat pokročilá úroveň meditací? Já si myslím, jako jak člověk sám na sobě pozná, že už někdy jako dosáhl nějaký úrovně meditační. Jo? To si myslím, že je tím myšleno, ale jestli ty tam vnímáš jiný kontext. Tady tohle, tak určitě jedna z těch věcí, jak se to pozná a opravdu pozná jako v tom fyzickém těle, tak to je vlastně to, že když pracujete s těma jednotlivýma čakrama, takže v tom místě, kde je ta čakra, takže vás to hřeje během té práce s tou čakrou, během té meditace. Jo, že fyzicky to někoho to hřeje, někoho to jakoby, že to pulzuje, jakoby elektrizuje, jo, někoho tam jakoby trochu má pocit na způsob mravenčení, ale zkrátka, že už v tom prostoru té nějaké konkrétní čakry, tak je tam nějaký fyzický vjem, to je jedna věc, a potom, když meditujete na ty horní čakry, tady teď mám na mysli 5., 6., 7., tak už samozřejmě můžete mít nějaké vize, jo, když už opravdu vidíte nějaké obrazy a pokud se třeba pokoušíte dostat do nějakého svého minulého života, tak už to poznáte snadno, tak že se tam dostanete, že vidíte něco, nebo máte jenom nějaké vjemy, které můžou být i pocitové. Jo. Pozor, tady není podstatné, jestli něco vidíte, ale jestli něco vnímáte, a vnímat můžeme nejenom teda jako by tím zrakem, že vidím nějaký obraz, ale že buď to vidím, slyším něco, anebo cítím. A to tak, že cítit můžete, jakoby, že cítíte fyzicky, jo, na té fyzické úrovni, ale opravdu se může i stát, že cítíte i zápachy nebo případně vůni. Jo, to znamená, že já jsem třeba... Nebo vlhko třeba. Jo, přesně tak, vlhko sucho, že prostě cítíte jakoby tím nosem. Jo, to jsem měl jednou, když jsem se dostal do nějakého minulého života, tak jsem ležel na louce a já jsem cítil jakoby vůni květin. Nebo vůni trávy, jo, prostě tady tenhle ten jakoby typ vůně. Ne. Já to hodně zestručím za sebe, já jsem to říkal v mnoha pořadech, ale kdyby to třeba neslyšel ta zatel, tak já jsem to měl tak, že nejdřív vlastně vnímáte nějaký tvary, to je většinou to je nějaký pohyb, třeba vlny, nebo světla, nebo prostě něco jako vidíte, ale vůbec to nemá nějaký charakteristický obraz. Potom jsem to měl, že jsem začal vidět, to znamená něco jako snít, jo? Že jsem byl v nějakém prostoru, který už jsem si uměl třeba představit ve většině případů podle toho, co mě vedl ten v té řízené meditace, že jsem se učil vizualizovat. Potom mě vlastně to, jak mě ten člověk, který to vede, popisoval, tak mě vlastně začal rušit, protože ty obrazy už byly jako spontánní, jo? Jakoby nebyly odvislí od toho, co rozumím. Jsem si měl představovat. Takže říkám, počkej, jo. Ale už mě vlastně začalo rušit, tehdy jsem přestával jako používat ty řízené meditace, protože mě vlastně jako rušily. A ty obrazy, pamatuju si přesně ten zlom, a u mě to bylo, že jsem viděl obraz, který byl jako namalovaný, a já jsem do toho obrazu vstoupil. A tím, že jsem prošel tím obrazem najednou jako opravdu do toho plátna, tak jsem se přesně poprvé ocitl v té situaci, kterou jsem popisal. Najednou jsem cítil prostě vůni toho prostředí, tu vlhkost, to, jak jsem si šáhl na tu trávu, i jsem cítil opravdu na tváři prostě vlhkost z té vody, co tam jako tekla. Najednou jsem byl v tom obraze,
Takže pak jsem začal mít tyhle vize vlastně, nebo taky ty vizualizace, jako spontánně přicházely a byly až takto živé. A pak, když už jsem v nich byl a užíval jsem si to, to byl bod, kdy mě opravdu začaly bavit meditace, protože to prostě bylo, když jdete do 10D kina, prostě pecka, tak pak jsem do nich ještě začal v nějakým úzovkách jako vstupovat. Jo, uvědomit si, že v tom prostoru dokážu třeba nějakou vůlí nebo tím pohybem toho srdce, nějakou energii vlastně něco i měnit. Jo, takže tohle byly jaký jako stupně, který bych odstupňoval já třeba v rámci mojí jako praxe. Co je dál, nevím. Jo, dál jsem se už nějak nedostával, nepídil, že třeba budou zase nějaký samozřejmě následní stupně jako potom a tak dále. No tyhle ty zkušenosti mám taky s tou řízenou meditací a takhle to taky poznáte, že ta řízená meditace, že jo, tam je něco, že jo, říká vám to něco, vede vás to někam, ale vy najednou začnete mít obrazy jakoby úplně jiný, který nesouvisí s tou meditací, jo, tak tohle není špatně, ale je to zase naopak, jo, že už se vám něco otevřelo, něco se vám ukazuje, co potřebujete vidět. No, a ani to u mě nebylo ze dne na den, no. Ještě jsem třeba následující třeba půl rok na ty akce normálně jako jezdil, zase třeba jednou za měsíc nebo takhle. Ale vlastně spíš jsem v úzovkách tu dobu vlastně jako využíval tu energii toho prostoru, protože to většinou bylo na nějakém silovém místě, anebo schopnost toho šamana mě uvést do nějakého změny s tou vědomím, protože mě stačilo, když on mi řekl právě uvolni se, zavři oči, já už jsem byl mimo jako v úzovkách. A ještě to bylo super přátelské setkání, že když jezdíš pravidelně, tak ty lidi se tam opakujou často a je to fajn setkání. Takže tak. Tak jdeme další. To je specializace mimo jiné samozřejmě. Na kolik procent má být srdeční čakra otevřená? Já mám 73%. Analýzu mám má od tebe, tady ta zatelka. Na kolik by měla být otevřená? Tak na kolik by měla být otevřená? Tohle je samozřejmě individuální a nejlépe, aby byla otevřená na 100%. Každopádně pokud je to nad těch 60-65%, tak už to znamená, že tam v každém případě není jakoby většinou žádný silný blok, jo, takže pokud je to 73%, jo, tak to je téměř 3/4, tak to je jakoby velice, velice dobré. Já když se dívám vlastně jenom pro srovnání do politiků, tak jako opravdu tam ty hodnoty se většinou pohybují, já nevím, od 20-40%, jo, jenom pro srovnání. No a jak moc jakoby dobrosrdeční, hodní a láskyplní lidé politici jsou, že, tak já myslím, že jako to všichni tady tohle můžeme každodenně vidět. Jinak největší teda extrém, se kterým jsem se setkal, tak to je, myslím, Halík a tam je opravdu ta čakra kolem 5%. Zvláštní, takový duchovní člověk. Ale mě tam přijde mi zajímavý dvě věci, co mi k tomu přichází. Za prvý, je možný tu čakru otevřít na víc než 100%? Protože já si myslím, že to jakoby jde přepálit. Víš, jak to myslím? Jo, a v tu chvíli by asi takhle byla detekovaná, že jo? Jo, během, ale tohle to si myslím, nebo jinak nesetkal jsem se s tím, přímo během meditace, jo, když ten člověk je v té meditaci a pracuje na tom. To třeba u sedmý čakry, u temení, tak to je vlastně, že jo, jak jsem říkal, tam je jakoby to duchovní napojení, že jo, ta schopnost channelingu a to je třeba vlastně čakra, jako v těch sedmi teda, to je jediná, kterou jakoby každý z nás taky má běžně jakoby poměrně málo aktivní, teď neříkám otevřenou. Když ji má třeba někdo, já nevím, na těch 73%, tak většinou i ta temenní čakra je na 50%. Jo? Když má jiný čakry takhle otevřený, tak je má třeba na 70% aktivní, nebo já nevím, 65%. Ale ta temenní, ta je právě vždycky takhle málo, protože tam je tato její funkce a to znamená, že ona se zaktivizuje na tu vyšší úroveň pouze během té meditace. Teď mě napadlo možná taková vzpomínka, protože já si pamatuju, že ty jsi mi analýzu udělal taky. Už si to fakt nepamatuju, už to je dlouho. Ale já jestli se nepletu, tak jsem měl dobrý srdce, ale slabou tu komunikační. A to už jsem v té době začínal koketovat se Svobodným vysílačem, jestli se nepletu. A je to zvláštní, že vlastně to je právě ta potencionalita, že na tu dobu, ať jsem ukecaný byl, tak ještě ten potenciál jako zdaleka nebyl v rámci té komunikace třeba natolik, protože to bych si tě rád právě zeptal. A myslím, že jedno z tohle vysvětlení vlastně dával Míra Zelenka a bylo geniální, asi možná z inspirace s tebou nebo s nějakým, vy jste často spolu nějak jako asi řešili, nebo jak to říct, povídali jste si o tom, konzultovali možná. No, určitě. A jestli to dobře chápu, tak on to vysvětloval, takže vlastně v tom potenciálu, tak někdo, kdo má třeba otevřenou srdeční čakru na 20%, ale má jí takhle ohromnou, tak jí má vlastně jako ten projev intenzivnější než někdo, kdo jí má na 60%, ale má jí jak špendlík.
To je to aktivní, no. Jo, no. To je ta aktivita, přesně tak. No a potom ty seš vlastně jakoby taky příkladem toho, že jo, dalšího způsobu té práce vlastně na sobě, a to je teda taky důležitý, k tomu bychom se dostali, tak je to používání toho našeho potenciálu, bych to řekl, v každodenním životě. To znamená, že jo, krční čakra, tak to je mluvení, naslouchání, že jo, moderování. Takže už jenom tím, jo, tak už jenom tím prostě, jak moderátor moderuje, ale samozřejmě říkám, že to obousměrný, umí i naslouchat, že jo, víme prostě, nebudeme jmenovat, ale jsou i prostě takový moderátoři, kteří spíš jenom naslouchají sobě, jo, prostě každý tam to nemá tak jakoby na obě strany, tak už jenom prostě takhle, když to prostě člověk používá tu čakru v tomhletom každodenním životě, tak i tady tohle to má přímo vliv na otevírání té čakry. Jasný. Takže abyste nezapomínali, je samozřejmě jako projevovat v běžném životě. To znamená, no. Můžu meditovat na srdce, je to krásný, ale nezapomeňte někdy taky říct někomu, že ho máte rádi, nebo ho klidně obejmout. Jo, to takový to, no. Je to takový hezký doplněk k tomu a můžete si to i prověřovat, jak se při tom cítíte vitálně a podobně. Tady je nějaký, to není dotaz, je to doporučení a já to schválně vezmu, protože já to vůbec neznám. Transurfing, perfektná meditace, úplně vás to unese do jiný reality. Já to slyším teda poprvé, ale spíš mě zaujalo, úplně vás to unese do jiný reality. Jo. Bacha na to, co vás tam právě může někam unášet. A už ten název, jako surfovat na transu, mě to zavání trošku takovým jako biznisem, no. Ale třeba ne, třeba jsou to skvělý meditace. Protože taky jako bacha na to, on dneska řízenou meditaci taky natočí, jako kdo má oči a uši a je schopen to nahrát na počítače. Kolikrát jsou lidi, kteří jako mě stačí se na ně podívat a na to, že bych s nima chtěl meditovat. To teda fakt jako ne, jo. Často nám tady vyskrčují třeba s reklamama tady, mávají na tebe prstama, stáhněte si zadarmo, říkám, tyjo. Tak jsem si ho proklefl, nějaký finanční poradce, pseudouspěšný, tak se vrchnu na spiritualitu, říkám, jo, takhle hajzle, to víš, jo, ale. Přesně tak, ale to je. Do pořadu ještě, tyjo, ježiš. No, to je tam to je často bohužel, nebo bohu dík jako nacítit, že jako jaký je tam záměr toho človíčka, že jo, když nám takhle jako mažeme to kolem huby rovnou z začátku pěkně, jako pěkně se tady přihlašte a nezapomeňte a téma takový ty nejoblíbenější tam většinou jsou. Já tomu říkám host flux, že jo, spirituální, takový to. A ještě ti tam dají ten odpočet, kdy máš slevu, ty říkám, ty krám, jsme tady na nějakým bazaru, ne úplně. Víš, vidím ten trh a osvícení za 15, 20% sleva, úplně šťastný život tady. Říkám, ty krása, je to drsný, jo. Tak, další dotaz tady, teda omlouvám se, pokud jako někomu funguje transurfing, tak jako nic proti tomu nemám, jenom říkám, neznám to a už já jsem teda alergický na víc věcí, třeba skoro na všechno kvantový jsem takový, podrážděný nějakou dobu, tyjo. To už to je fakt dlouho. To jsou vyloženě jako marketingový termíny. No, to se řekl nádherně, děkuju. Zdravím, sundat kovové věci, včetně zlatých či stříbrných řetězů? Ono zlato a stříbr má dost specifickou energii, že u těch meditací taky vadí, když jsi zmiňoval ty kovy. Zlato a stříbro má specifickou energii, to zlato jakoby čistí a teda zlato, pardon, stříbro a to zlato tu energii taky akumuluje, jo, že je to v podstatě jakoby taky to zlato je určitý kondenzátor. Je to ale to též, jo? Pokud budete mít vlastně na sobě ty zlatý prsteny, tak zase ta energie půjde do nich, oni si ji budou brát, jo? Oni nebudou nějak rozrážet, jako kdyby to byl nějaký jiný kov, jo? Ale ona půjde do nich místo toho, aby šla do vás, takže určitě doporučuji i ty zlatý a stříbrný prsteny si sundat. Já jsem nedávno tady vytáhl nějaký řetízek ze šuplete, dostal jsem ho jako dárek, ty brďo, k 18, nám už si nepamatuju, takový velký stříbrný řetěz, ne? Skvěle jsem se vyzkoušel, už se člověk připravil blbě, protože létanice jako nenosí, takový jako fakt silnej. Ale to, no zase na tom stranu mu to líto mít to v šupleti, takový krásný dárek. A samozřejmě já jsem nikdy neholdoval zlatu, mě bylo vždycky blízký stříbro. Já jsem vůbec měl potřebu odrážet upíry a podobné věci, tak asi mě to spontánně přitahovalo to stříbro. Jako fakt jsem potřeboval hodně těch ochran. Takže jsem se na to rozpomenul, jenom, že zrovna nedávno jsem ho vytahoval. A říkám partnerce, říká, nosí se to ještě co, jak by to vypadalo? Tak se mi tak jako pousmál, ale to je zase v šuplíku. No. Si to nechám rozstavit třeba na nějaký mamulet, nebo něco mě napadlo. To stříbro je jako fakt dobrý, když ho nosíš na těle, že jo? Když to má přímo kontakt s kůží, tak se to vlastně do tebe dostává a to je prostě hlavně dezinfekce, že jo? Velice účinná, že jo? Jako koloidní stříbro, že jo? To jako s čím vším to pomáhá. To je fakt jako hodně a třeba Indové to velmi dobře vědí, že jo, proto tam nosej, že jo, pomalu každý, že jo, Ind má několik těch stříbrných náramků různých, i prsteny, že jo,
Potom tam ty bohatší rodiny všechny, tak ty mají různý stříbrný nádobí a tak. Takže jako stříbro je velice dobrý a užitečný. Ale k čemu ti napadá takhle spontánně, jakoby, k čemu by mohl být dobrý zlatý hajzl? To taky se najde v některých, jako neříkám, že úplně v duchovních, tak. Ale... Proč no, to ne? Myslíš, že by to mohlo mít nějaký smysl, nebo to je fakt už jako opravdu, že není něco s prachama? To je fakt, a jako jinak existuje to samozřejmě Saudská Arábie, Katar, tady tyhle země to mají. A kdyby Jardo jenom zlatý hajzl, ale tady v těchto zemích, teď nevím, jestli je to Saudská Arábie, ono jich je víc, ale prostě tam ten arabský polostrov, že tam ty šejkové naftoví magnáti, tak ty si nechávají dělat ty zlatý hajzl papír s 24-karátovým zlatem, jako doopravdy, jo. Není to vtip a ten zlatý hajzl papír pro ně vyrábí česká firma. Ty brďo, a je to v něčem jako lepší? Právě, jako fakt, je v tom mě zlatý. Mě nějak neláká to vyzkoušet teda úplně. Mě taky ne, já nevím, kolik tisíc to je jedna role, že to je papír. Tak jako doopravdy, fakt to je. Já ti věřím, tobě, ty si evidentně ověřuješ všechno možný, prověřuješ, takže tam jako taková ta rámce toho, na co si dát pozor, co ten člověk jako řekne, ta u tebe ustupuje, jo, což je v pořádku, pokud to máte dopředu prověřený, že jo, pak nemusíte prověřovat každý slovo, prostě někomu věříte víc, někomu míň, že jo, to je naprosto v pořádku. No, to bude zajímavý. Tady Míša píše, že ti teď odeslala objednávku, než budeš mít prý potom do vysílání nával. A tady je dobrý dotaz. Dobrý den, mám sešroubované krční obratle a šlachy v rameni na titanové destičce. Myslíte, že tyto místa můžou být průchodná pro energii? To je hodně zajímavý dotaz, když má někdo nějaký jakoby implantát třeba v těle, který by byl kovový a podobně. No to, jestli to jde obejít, nějak to poléčit nebo... To není jednoduchý, ale většinou to určitě asi nebude ani v tomhletom případě, že by vlastně, no takhle, nevím o tom, že by se to stalo, já jsem se s tím ještě nesetkal, že by se stalo tím, že vlastně tady tyhle ty implantáty, ať jsou prostě někde v kyčlích nebo v obratlích, to jako řada lidí, několikrát jsem se setkal, že to měl někdo něco v páteři, že jo, tady právě titanové destičky, že jo. Takže by to kompletně blokovalo vlastně tu průtočnost toho propojovacího kanálu mezi čakrama, že jo? Protože je potřeba, že jo, chápat, jednak to je na té jemnohmotné energetické úrovni a hlavně to není jakoby nějaká úzká šňůrka, já nevím, to si můžeme fakt jako orientačně představit, já nevím, jako trubici, která má v průměru, já nevím, řekněme 5 cm, jo, ten energetický kanál a máme ho vlastně od té první čakry do té sedmé, takhle to jde zhruba v tom místě, kde máme tu páteř, takže určitě ty destičky nejsou po celým vlastně obvodu, jakoby toho propojovacího energetického kanálu mezi čakrama. Samozřejmě je možný, že to trochu brání tomu průchodu, ale tady v tomhletom případě jedná se o krční obratle. To znamená, že tomuhle tomu pomůže ta práce s tou krční čakrou. Jo, ty meditace na tu krční čakru, tak tomuhle tomu v každém případě pomůžou. Mně k tomu přišlo, že asi jsem si vzpomněl ten nejznámější nebo jeden z nejznámějších případů toho Clarence Kubyho, myslím, že se tak jmenoval, že jo? Který vlastně jako ač má přerušenou míchu, tak stejně chodí, jo? Protože opravdu to vlastně ta energie jakoby opravdu poradí. Já mám hodně oblíbený ten film Doctor Strange, že jo? Tam jaký vidět, že on tu magii vlastně jako vykonává, ač nemá tu ruku, že jo? A podobné věci, takže jako ta energie, dokonce jsou známy případy a znám to i individuálně, že třeba člověk jakoby nemá v těle nějaký typ fyzického orgánu a přesto s tím centrem může jako pracovat, jo? Ať už to je u ženy, který, já vím, že to je hnusný termín, ale já to fotbal takhle spojení, že jsou jako vybraný, nebo jo, rozumíme, po té ženské stránce, neznamená, že by ztratili svoji ženskou energii třeba, ať by si s kým spojovali, třeba s tou dělohou, nebo s těma vajíčníkama a podobně. Takže jako možný je v téhle realitě opravdu úplně všechno. Jo? Je to tak a hlavně to i souvisí s tím, že to, co je jakoby skutečné, tak to je právě to naše energetické tělo. Jo? Není to tady tohlensto fyzické, to je prostě hologram tady tohlensto a vždycky všechny ty změny a o tom je i ten dnešní pořad, tak se právě vždy nejprve udějí na té energetické úrovni. Jo, to znamená, že tady na té úrovni těch čaker a tohle je vždycky to podstatné. To znamená, že jestli je tady v té úrovni, v té oblasti páté čakry na fyzické úrovni něco, jo, tady prostě nějaká ta titanová destička, tak ale ta destička je jakoby v tom hologramu, ale není v tom skutečném těle, což je pátá čakra. Jo, mnohem jakoby horší by bylo, což se
taky hodně děje, by bylo, kdyby byl nějaký typ jakéhokoliv parazita na té páté čakře. To už je na té energetické úrovni a to by potom mohlo, kdyby se s ním nic nedělalo, dopadnout jakoby špatně. Ale pokud je to v tom fyzickém těle, tak prostě tady to, co je skutečné, tak je to energetické tělo a to je vždycky to nejdůležitější. Ty jsi potom dotkl vlastně takového toho možná určitýho paradoxu, že se možná dostáváme vůbec k příčině toho, proč tam člověk někdy časem dostane nějakou desku, že jo? No. Je tam může být dlouhodobě energeticky oslabený. Ano. Protože já takhle vlastně jako pracuji, když někdo přijde a bavíme se o té fyzické formě, tak jdeme vlastně jakoby většinou, ne vždycky, ale většinou se jde vlastně jako zpětně právě k té příčině toho, proč to tam je a pak se odstraňuje právě ta příčina a ne až ta deskička, protože ta deskička tam může být teď, ale ona tam je z důvodu, kdy předtím byl nějaký úraz, proč to je otázka, co nás měl naučit. Takže ono to je jako jedno s druhým. No. Tak jo, pak je tady, že dokonce meditace pomáhají na to, aby člověk nemusel brát antidepresiva nebo nějaký léky, což je ano. Super. To je asi možná ten důvod, proč si ty zmiňoval, že to platí nějaký firmy, aby jim, se jim nešílili zaměstnanci, jak je donutí meditovat. je to tak, no. Tady opravdu. Asi nejčastější dotaz, si myslím, který může vůbec být o meditacích. Co když mě meditace vůbec nebaví? To je první část. A pak nejraději mám se plně ponořit do nějaké činnosti, například na zahradě nebo třeba hladit kočku, což je vlastně typ meditace, který jsme tak jako nezmínili, že jako ten přítomný okamžik, takový to flow. Je to v podstatě tak, samozřejmě, pokud je to teda činnost, která nás baví, to je důležitý a podstatný, aby jsme vlastně tu činnost, kterou děláme, tak aby nás to bavilo, aby nám to něco přinášelo. Jo. Poznáme to velice jednoduše, že když takovou činnost děláme, tak nás to naplňuje štěstím a dodává nám to i energii. Jo. To znamená, že i když ta práce na zahradě je třeba náročná, tak ji vydržíme dělat poměrně velmi dlouho. Jo, jednoduchá věc. A tady tohle to už je samozřejmě taky meditace svého druhu, protože pokud například, poznal jsem několik takových lidí, kteří se na té zahradě konkrétně věnují okrasným rostlinám a keřům, jo, který prostě různě zušlechťují, sází je prostě s láskou o ně pečují, tak tohle to je v podstatě taky typ činnosti, která podpojuje pátou čakru, jo, protože i tohle to nějak souvisí s tou komunikací, ono je to taky svého druhu jakoby umění, že jo, ta práce s těma květinama, ty zahrady, že jo, když se podíváme anglické, francouzské parky, že jo, v zámcích, tak to taky je to v podstatě umění, architektura, patří to tady do téhleté sféry, no a zároveň, že jo, když to děláme s láskou, tak je to ta srdeční čakra, je tady i zapojená, takže vlastně tímhletím kultivujeme i ty dvě. No a do toho, když hladíme kočku, tak když ta kočka nás má ráda a přitom přede, tak tím z nás vlastně snáší tu těžkou energii, takže to je prostě ještě o to lepší. Ale jinak je třeba jakoby potřeba říct, že tu vlastní, tu čistou meditaci, tu práci s těma čakrama, tak to bohužel tohle to nenahradí. Jo, vnímám to taky, že to, jako je to účinný, je to fajn, může se stát, že opravdu jako se dostanete do takového flow, že se vám opravdu jako něco otevře, ale myslím, že to není něco, co by potom trvalo asi nějak dlouhodobě, pokud se k tomu většina lidí vrací v nějaký jakoby praxi a je to víc v úvozovkách jako pod tom kontrolou, by se dalo říct. Ale ono, čím víc jako vy meditujete ty čakry, tak potom se vlastně automaticky dostáváte právě do takového nějakého typu toho flow, ale nemáte to jako něco, co proto musíte dělat. Prostě jste klidnější, daří se vám, tak jste spokojenější, jak jste šťastnější, když praktikujete, máte dobrý vztahy, nemáte problémy, tak nemáte problémy. Jo, ono se to vlastně jako nevylučuje navzájem. Tady byly jako poznámky a jedna je, že můžeme meditovat a obědvat při televizi, teda takhle. Že meditovat při práci je jako obědvat při televizi, že ne vždy je nejlepší dělat dvě věci najednou. A já jsem to vybral záměrně z toho důvodu, že já si pamatuju, že jsem se nějakou dobu učil právě věnovat jakoby současně pozornost několika věcem najednou. To znamená třeba poslouchat hudbu, u toho psát a ještě u toho jako něco dělat. Jo, myslím, že ten Jara Dušek o tom mluvil v nějaký dušiká a že říkal, že to je jakoby učení se na několik úrovní vědomí současně, že se to učilo třeba u indiánů na školách. A já jsem to třeba z tohohle důvodu dělal, takže pozor, ne vždy to platí a můžu říct, že naopak někdy to může být vlastně v rámci praxe, si myslím, jako k užitku. Jo, trénovat v několik
tam vím, několik pozorností současně, být pozorný v několika rovinách najednou, protože z dlouhodobého hlediska potom to vlastně takhle funguje. Vy můžete mluvit třeba s člověkem, k tomu máte vhled informační, k tomu vidíte obraz, který se ho týká, ale pořád s tím člověkem komunikujete a jste vlastně bdělej v několika rovinách vlastně jako současně, ač to pro toho člověka vypadá, že tam jenom sedíte a mluvíte, jo? Ale děláte vlastně několik věcí jako najednou. Takže zejména pro muže si myslím, že v tomto případě tenhle typ jako tréninku v některých rovinách není vlastně jako na škodu. No, je to přesně tak, jak říkáš, a jinak taky jakoby ten příklad z praxe, tak vlastně já, když s někým mluvím, tak jednak s ním teda komunikuju a jednak ho jakoby i vnímám mimosmyslově, jo, co se v tom člověku děje na úrovni emocí, takže jakoby to v podstatě jsou taky dvě věci, že jo. Dělám najednou. Určitě. I meditace při práci, taky si pamatuju, že jsem to zkoušel a vlastně mi to ani nějak jako úplně extra nevadilo, ale zase záleží, jaká ochrana, no. V jakém prostředí pracuju, když budu nějaký atomový elektrárně, no, nebo, přesně tak, nebo na jatkách, jak, tak bych si do toho moc vědomí nerozšiřoval, no, radši. Přesně, tam jaká bude to práce. Zavřít, no. To možná. Ne, ale tady je zase dobrý to, jak jsme měli ten předchozí dotaz, úplně ideální při práci na zahradě, jo, nebo při manuální práci, to já třeba taky dělám, jo, že když děláš nějakou takovouhle manuální práci, třeba já nevím, sázíš květiny, tak během toho klidně můžeš nadechovat tu energii do těch čaker, jo, tohle. A to je super trénink, že vlastně tam děláš tři věci současně, nasloucháš, vizualizuješ, k tomu vlastně se koncentruješ na ten dech, na ten přítomný okamžik, tyjo, to je... Vidíte, můžete meditovat několika způsobů současně. No a navíc teda ještě v tomhletom konkrétním případě tak je tady jakoby úplně další věc a to je ten, že květiny jsou samozřejmě živý bytosti, že jo, a ty to jakoby na nějaký úrovni taky vnímají, že jo, toto, že meditujeme, jaká z nás ta energie, takže ty jsou potom vitálnější a prostě na ně to působí taky podobně, že jo, na ty květě. Pozitivně na ty květě. Jediný, nad čím varuje, mohlo by se vám stát, že vám začnou květiny odpovídat třeba jenom. Třeba na to. To sám, jo. Aby vás to nevyděsilo potom. Si tak v klidu medituju a najednou kytka, tyho. Ahoj. Je to tak, já jsem měl několik vlastně za těch 5 nebo 6 let, co se tomu věnuju, zpětných vazeb právě od lidí, který na sobě teda pracovali a potom jednoho dne, že jo, kytka nějak byla, nedařilo se jí zkrátka dobře, no a oni tu kytku takhle vzali za list a v ten moment, kdy prostě chytil tu kytku za list, tak ona promluvila, jo, řekla, no prostě mě se tady nelíbí, dej mě jinam, jak si tamhle k té kytce do kuchyně. No a potom kytku dal do kuchyně a kytka už je spokojená. Víš, kolik lidí si myslím, že vlastně jakoby tohle nezažije? Já myslím, že to je jenom o tom, že to ani nevyzkoušej. No. Víš, že to není o tom, že by jim to nešlo, ale prostě to je blbost, tohle prostě dělat nebudu. Protože je to přesně tak, bylo takhle s těma stromama, že jo, to jsme se bavili minule, že jako rovnou prostě na první dobrá a ono to tak u spoustu lidí opravdu funguje. A nebo mě to fungovalo u dlouhodobě u téměř u všeho. Že vlastně cokoliv, já jsem jakoby dostal demíčko toho. Že rovnou jsem si to zažil, rovnou jsem zjistil, aha, to fakt existuje, pak se mi to jako uzavřelo a pak jsem se k tomu musel dopracovat, ale jako taková ukázka, taková jako fakt demo verze toho, že to opravdu funguje a neměl bych to vysmívat, ale jako říct si ty kráso, jako no, na tom fakt něco je, tak to mi fungovalo skoro jako u všeho, takže si myslím, že ve většině případů to není o tom, že to nikdo z nás neumí, ale o tom, no, že prostě to považujeme za tak absurdní, že to prostě ani nevyzkoušíme, a pokud to nevyzkoušíme, no, tak jak můžeme mít zpětnou vazbu toho, že to jde. Že koliká ta komunikace nemusí o tom, že na tebe zavolá. Ona se může jenom pohnout v tom větru, anebo ti do toho může, já nevím, promluvit rádio jako hlasem, jako který, co by zrovna odpověděla třeba ta kytka. Teď. Ty typy těch komunikací je obrovské množství. Je to tak a potom třeba tady další věc, tohle jsme měli teďka třeba ten jakoby zvukový vněm nějaký, jo, vím, že to někdo slyšel, ale několik, a já si myslím, že tohle to se děje jako více lidem, teda většinou, co já jsem se setkal, tak to vnímají ženy a to jsou ty elementární bytosti, který třeba, když jde někdo k té studánce někam do lesa, tak opravdu tam tu bytost může zahlédnout, ale vůbec si to jakoby neuvědomí, že to bylo ono, protože tohle to vidíme, tyhle ty bytosti, jakoby většinou periferním viděním,
a ta bytost se manifestuje třeba, nebo je vidět, já ji tak jako vnímám, já to tak vidím fyzickým zrakem, jako by zhluk energie, jo? Jako takový klubko, jo, který je jako tenisák a hraje jakoby různýma barvama a tohle se vám tam třeba někde objeví u studánky, ale jenom se to mihne, jo? Že to je hned, že ten člověk si to neuvědomí, ale opravdu, když něco takového třeba uvidíte někde u té studánky, tak jste velmi pravděpodobně viděli rusalku, jo? Nebo tam nějakého skřítka někde. Tak jo. Pokud máte na mysli vedené meditace, tak to mě dost ruší a nedovedu se s tím sladit. Jo? To jsou tady odpovědi mezi sebou, mezi lidma. Jenom jo, tohle se jako děje, taky jako průběžně se s tím setkávám, že opravdu někomu vadí ta vedená meditace. No, to je jednoduchý, no, tak dělat si právě tu svoji vlastní, protože to je stejně to, k čemu by to mělo být, že, jo? Že my bychom se měli naučit jako meditovat sami, dělat si ty vlastní meditace. No. No, tam záleží hodně, kde člověk opravdu je, já to nerad posuzuju, jako jak jste daleko, ale na tomhle záleží, protože u začátečníků, kdyby se to tak řeklo, tak je to jeden z nejčastějších problémů a tam si myslím, že to je spíš strážce toho prahu, jo? Že vlastně vás to jako, se bojíte vlastně ve skutečnosti se někam jako posunout, tak si to vlastně jako sami zvošklivujete, jo? Abyste řekli, jo, mě to nebaví, jo? Ale je to možná většinou z toho důvodu, že byste tam potom mohli vidět něco, co by vás třeba překvapilo. Člověk, který třeba nezná vůbec svůj vlastní stín, tak chápu, je tak. Že je takový jako z té meditace nervózní, protože ten stín se tam opravdu může vyjevit a nebývá to úplně příjemný první setkání. Jako. Aniž bych od toho jako odrazoval, jo, prostě ten stín k tomu životu patří. Že? Tak, jdeme dálky. No, můžu prosím poprosit nebo upřesnění, jak nastavit nějakou mentální ochranu? Jestli nám může dát nějaký tip, nějaké doporučení. Nebo neměl jsi nějaký celý pořad jenom vůbec takhle jako na ochranu, že jo? Nebo si to... No, jakoby měl jsem přednášky, jo, tady na tohle téma celý, který právě souvisí ta mentální ochrana a ty různý energetický útoky, astrální paraziti, takže se k tomu teď můžeme dostat, teda. Tohle záleží na tvém času, protože si myslím, že tomu bych věnoval času více než 10 minut. Jo, to je pravda, tak to necháme jakoby na nějaký samostatný pořad a já bych teda teď jenom se věnoval tady přímo té mentální ochraně. Jako. Okay. Není to jakoby nic komplikovaného, těch mentálních ochran je jakoby celá řada, jo, jejich víc druhů, ale ten princip, ten vlastní princip, tak ten je všude v podstatě stejný. A je to, co se týče vlastně toho stáří, toho systému, tak já si myslím, že je to stejně staré jako vůbec ta práce s těma čakrama, jo? Takže je to starší než lidstvo, tady tohle. A tu mentální ochranu, buď to si ji zase můžete udělat pomocí některé řízené meditace, tady u nás v češtině je na to opravdu nejlepší ta řízená meditace Míry Zelenky na ochranné vajíčko, který to má i snad u všech meditací na čakry, že vždycky na začátku se dělá to ochranné vajíčko. A můžete si ji samozřejmě udělat sami. Vajíčko, se tomu říká proto, že Míra Zelenka s tím pracuje tak, že si představí, že všude, že jo, kolem našeho těla, tak je to tvar vajíčka, ale na tom tvaru jakoby tolik nezáleží. Já si třeba tady tohle představuju jako kouli. Jo, že mám, protože pro mě je jednodušší ta představa koule, jo, i koule se mi jakoby líbí víc ten tvar koule než tvar vajíčka, je pro mě příjemnější, tak já si dělám kouli a ten princip je ale úplně stejný. A to tak, že vy si kolem sebe představujete tedy například tu kouli nebo to vajíčko, které vás chrání před jakoukoliv formou negativní energie. A když k vám někdo vyšle negativní energie, tak se od toho odrazí. A důležité je to podstatné, že je to opravdu jenom vůči negativní energii. To znamená, že veškerá další energie, jakákoliv, proudí sem a tam, jo, oběma směry, že nejste nějak jakoby v ničem zapouzdření, že to je opravdu jenom kvůli té negativní energii. A ten jakoby nejefektivnější systém je, že vy si představujete, jak si tu vrstvu, že si to děláte několika vrstvé, a to tak,
že z každé té, každá ta vaše čakra, tak když do ní nadechnete světlo a na tom výdechu, tak si představíte, že to udělá kolem vás to vajíčko. A tohle děláte s každou a ono se to postupně vrství, takže jako by to máte sedmi vrstvé. Nebo samozřejmě potom a i v rychlosti, a tohle to je taky velice praktická věc, když už jste přímo někde se třeba schyluje k nějakému konfliktu nebo honem utíkáte do tramvaje anebo v Praze jdete do metra, jo, což je jako jedno fakt jako z energeticky nejhorších prostředí, co teda jako snad může být, taky fakt jako metro. Tak to si zkrátka jenom představíte, že to vajíčko už celé máte kolem sebe, jo, už prostě neřešíte ty čakry, ale už prostě jenom myslíte na tom, že to je kolem vás, kolem sebe máte všude ten energetický obal, který nepropustí žádnou negativní energii a kdy ta negativní energie se odráží prostě od vás zpět třeba k tomu tvůrci nějaké té negativní energie. Jo, já bych tomu jediný dodal, že bych nechal i průchod nějaký určitýmu typu fantazie, protože vy si můžete třeba vytvářet to vajíčko a no, u toho vás napadne třeba, já nevím, že ho uděláte zrcadlový nebo parabolický, jo, ano. Nebo že nad váma najednou prostě bude mít ochranný křídlo třeba, takhle přetáhne přes vás anděl, cokoliv prostě, co by pro vás bylo, tak to může být možná i účinnější třeba pro vás ten daný moment, že to vychází jako z vás a no, věc, kterou bych tam rád dodal, tak to je... Vlastně. Dobrý je to, on to dělá, myslím, Míra určitě taky, že se to dělá vlastně od vnitřku ven, že jo? Ano, že se vlastně uzavřeš s něčím jako uvnitř, ale jako aby si šel z čistého prostoru vlastně. Ano. Tak jo, jenom dotaz, jak asi možná všeobecně s tím červeným vínem třeba, jestli je vhodný do něj dávat ametyst nebo podobně. Slyšíme se? Hele, slyšíme se, ale vypadla ti kamera. Já jsem ti na to chtěl upozornit v průběhu vysílání, protože velký to tam začalo hodně blikat. Já myslím, že se s tebou fakt jako rozloučila. Jakože... Tak to asi jo, ale jakoby naštěstí já mám samozřejmě připravenou kameru. Druhou. Nejpřipravenější host, kterýho jsem kdy měl, tyjo. Jako... Že jednou nám vyplat mikrofon, jestli si nepletu, že bylo něco takového, Harobus byl připraven, no, nebo no. Taky kamera, že jo? Pak... Jo, přesně. Přesně tak, takže se na to ale podíváme. Ale klidně to můžeme dojet už jenom na zvuku, jo, tohle je poslední dotaz v podstatě. A takový jako stručný, jo. Jestli by si měl velký technický problémy, tak to teď nemusí řešit. Leží na tobě. Uvidíme, jak to naskočí ta kamera. No, a vidíš to, jak je to tam bliká, tohleky tam dělalo celý pořad. Já bych to napsal po vysílání, že taky jasně. Se mnou takhle kolikrát už loučila kamerka. Protože to je ta vestavěná. To je ta vestavěná. No hele, tak to necháme už takhle, jestli to není tak velký problém. Teď chceš vidět zase. Jo, no teď se taky vidím. No tak uvidíme, třeba to nějak doklepe do konce pořadu. Tak, když si do toho červeného vína dám ametyst, aby to vzal všeobecně možná, jako jakýkoliv kameny třeba. Jo, jasně, jakýkoliv kameny, je to tak, že když vlastně do toho vína dáte nějaký ten kámen, jako je třeba ametyst, tak to víno si už z toho kamene vezme, začne brát ty jeho vlastnosti. To znamená, že ten ametyst na sebe bere tu svoji vlastnost. No a potom vlastně vy, když si to teda dáte, jako v tomto případě před tou meditací, tak už jakoby kromě toho energetického generátoru, kromě toho harmonizovaného vína, který vám prohloubí tu meditaci, tak tam bude ještě jakoby kvalita toho ametistu. To znamená, že to vlastně, už to zase vypadlo, s čím ten kámen pomáhá, tak vlastně to tady bude i případ toho vína. Prostě když si to dáte, tak to tam bude v tom víně. Bude to víno plus vlastnost ametistu. Víno plus vlastnost obsidiánu, jo, opálu, prostě jakýhokoliv dalšího kamene. A pochopitelně je to taky jako úplně další level práce. V každém případě tady bych jako opravdu používal jenom ty kameny, aby to mělo nějaký smysl, že jo, když třeba meditujeme na šestou čakru, tak aby jsme si tam třeba dali ten lapis lazuli, že jo, což je kámen zase na tu šestou čakru, že jo, který harmonizuje, aby to bylo prostě takhle nějak sladěný a aby nás to potom nerušilo, že jo, protože kdyby jsme tam dali třeba, já nevím, rubín, jo, a meditovali jsme na tu šestou čakru, tak ten rubín to už bude tahat zase do té první čakry, že jo, dolů. Takže to by rušilo, no.
Jardo, máš vypnutý mikrofon. A děkuju, vidíš to. Nějaký bubáci nám tady lítají, člověče. Ruší kamery, mě tady vypínají a teď nám Honzu odpojili dokonce úplně. Už máme zpátky. Tvou kameru zapojenou, tak je to dobrý. Ty jsi frajer. Hele, ale plus minus si myslím, že jsme to probrali. Já jsem zmiňoval jenom to, že nebo zmiňoval jsem to tady do vyplýho mikrofonu, že mě napadá Šungit, že s tím hodně pracuju, no, ale jo, ten je hodně do té ochrany a tak, a ten by si zasloužil taky asi velkou část pořadu v nějaký té obraně proti černý magii, nebo jak bychom to pojmenovali, něco takového. Tak jo, hele, já ti za sebe i za všechny tady diváky moc krát děkuju, protože to bylo opět velice, velice zajímavý a výživný vysílání. Opravdu tvoje znalosti jsou obdivuhodné. A poprosil bych tě zase na závěr, jako vždy, nějaký kontakty na tebe, kde tě lidi můžou najít, kde můžou sledovat tvůj kanál, jaký máš webové stránky, jestli jsi aktivní na sociálních sítích, kde máš v nejbližší době akce. Určitě, Jardo. Já samozřejmě taky děkuju za pozvání, bylo to zase skvělý, jako vždycky ostatně. Co se týče teda těch mých nejbližší akce, tak to mám vlastně teďka, jsem vymyslel úplně novou trasu tady v Praze, která je na Bílé hoře, bude se to konat 9. a 10. října, to je sobota a neděle, jsou dva termíny, je to stejné. A kromě teda toho, že si projdeme ta některá zajímavá místa v oblasti Bílé hory, tak budeme taky meditovat v prostoru bývalého posvátného dubového háje a je to opravdu celý ten prostor, který si projdeme i ta místa, co navštívíme, tak je to nesmírně zajímavý a tím cílem taky je ukázat, že opravdu ta Bílá hora není jenom ta nešťastná bitva, jo? To je prostě jenom jedna z věcí, která se tam udála, je tam celá řada dalších zajímavých a samozřejmě taky pozitivních věcí nebo míst, která tam můžeme navštívit. Jinak moje internetové stránky jsou www.homosignum.cz a to samé, když napíšete do YouTube Homosignum, tak se vám tam ukáže můj kanál a na Facebooku, tak tam jsem vlastně, se moje facebooková stránka jmenuje Analýza Čaker. Takže to je teďka ode mě vše. Perfektní, vyčerpávající, všechno bylo řečeno. Domluvíme zase nějaké pokračování, uvidíme, jak to budeme cítit, vnímat. Napadá tě už takhle jako na první dobrou, co bys si chtěl příště, jestli zase ty stromy si k ním navrátit, nebo teď, jestli bys si chtěl podat třeba tu obranu. Jak tak to no ale možná, jestli bychom se vrátili k těm stromům, aby pak nebyla nějaká velká pauza. Jo, mezi tím, že bychom dali ty stromy a pak bychom zase dali nějaký to další téma, třeba právě tady tuhle tu energetickou ochranu a tyhle ty věci. Zase navážeme pak na to. Paráda, budu se moc těšit, měj se krásně a cíky daří. Ahoj. Ahoj, zdravím diváky, mějte se hezky. Čau, čau. Tak jo, dnešní vysílání máme za sebou, ač přes nějaký problémy se nám to nakonec podařilo, takže to jsem moc vděčný, pochopitelně. Pokud chcete, můžete podpořit moji činnost dobrovolným finančním příspěvkem. Moc krát srdečně všem děkuju, ať už komukoliv, kdo již přispěl, nebo kdo se tak v budoucnu třeba rozhodne. Moc krát vám děkuju, vážím si toho. A kdybychom se chtěli dohromady setkat osobně, máte možnost na info.seminareveronikazavináč.cz se přihlásit na seminář, který bude 30.10. opět v Kolíně. Já se na to radši mrknu, jestli abych vám nekecal. 30.10. je to tak. Takže opět v Kolíně 30.10. pokud chcete, můžeme se osobně setkat, zapracovat spolu. Pokud chcete, buďte tak hodný, objednávajte se co nejdřív, protože je tam omezená kapacita a teď poslední akce byla opravdu zaplněná poměrně rychle, takže pokud byste tam chtěli přece jenom místo, tak čím dříve, tím určitě lépe pro vás. A další možnost se osobně setkat, to bude tuto sobotu. Můžete se tady podívat na letáček 2. října od 6 hodin v centru Duhová Luštěnice. Budeme mít besedu o vztazích, takže tam bude velký prostor pro vaše dotazy, připomínky a tak dále a tak dále. Já si myslím, že odhadovaný čas by měl být kolem 2-3 hodin podle toho, jak se nám tam bude spolu příjemně sdílet. Je to velice příjemný prostor v přírodě, takže pokud chcete, ale je v tom. Je to pod střechou a bude teplíčko, nemusíte se bát, kdyby náhodou. Takže tam se můžeme setkat již tuto sobotu. No, pro mě to bude všechno. Pro dnešek udělám nějakou pozvánku. Určitě zítra si nenechte ujít vysílání opět v 11 hodin s Yvonne Line Weberem.
Téma je rozhovor s andělem nebo s démonem. To bude velice zajímavý určitě. V pátek Katarina Runa, v sobotu, jak jsem řekl, přednáška. A na příští týden tady máme Moniku Kunovskou, Báru Zumotovou. No, je tady toho poměrně dost. Věřím, že se máte na co těšit a přeju vám, ať se máte moc krásně, ať se vám daří a zase u dalšího pořadu. Ahoj.